Dámy a pánové, dobrý večer. Vítám vás na pedagogické fakultě na přednáškovém bloku organizovaném v rámci týdne protestů. Tento přednáškový blok jsme nazvali otázkou, komu patří liberalismus. Nyní vás seznámím s programem. Jako první vystoupí profesor Stanislav Štech, poté bude následovat profesor Václav Bělohradský, poté bude přednáška doktora Hausera a nakonec přednáška docenta Milana Znoje. A poté bude následovat panelová debata a bude zde i prostor pro vaše případné dotazy. Já nyní předám slovo profesoru Stanislavu Štechovi, prorektorovi Univerzity Karlovy, který jehož subtéma k hlavnímu tématu se jmenuje Tvoje svoboda končí tam, kde začíná svoboda druhého. Nyní mu tedy předávám slovo. Dobrý den, dámy a pánové, můžu mluvit takhle, je to slyšet, jo? Já tomu moc nevěřím, tomu. Takže ne, dobrý, ne. Vždycky jsem mluvil do mikrofonu, takže já začnu tím dvěma takovými předběžnými poznámkami. Za prvé, že možná znáte někteří z vás tu situaci, že vás někdo nutí třeba dva měsíce předem, ale někdy stačí týden předem, abyste řekli nějaké téma, o čem budete mluvit. A jste pod časovým presem, ale to nejde, že, protože to budete vědět tak zhruba těch 2-3 hodinky před tím vystoupením. Že? No ale protože jste nucením, že se to má tisknout třeba na plakáty nebo jinam, tak vlastně něco řeknete. A pak jako v dobré že opravdu chcete psát o tom, co jste nahlásili, a ono se to pak nějak vyvíjí. Já bych to řekl asi takhle, aby to nevypadalo úplně trapně, že samozřejmě já jsem začal v dobré víře s tímto sloganem, protože je to, co mě trošku nejvíc dráždí na tom, co je tak jako v povědomí všeobecném známo z liberalismu, totiž dráždí mě ten jednoduchý výrok, který nebere v potaz celou řadu podmínek, prerekvizit, okolností toho jednoduchého, že jo, to je svoboda končí tam, kde začíná svoboda druhého. Takže jsem si myslel, že to bude jako ta figura. A to ostatní všechno bude pozadí, ale ono je to jinak, ono to tam je. Ale je to v jakém si to poznáte sami, snad to bude cítit, je to, prolíná se to tím textem, ale rozhodně to není jaksi jenom o této záležitosti. Už jsem nestihl vymyslet, jaký by mohl být náhradní název teda. A druhá věc je samozřejmě tím, jak nejsem filozof a nemám, a už vůbec ne specialista na liberalismus, a z toho vyplývá, že jenom vím to, že liberalismus je v podstatě, jak mi říkali mnozí mý známí no přátelé, nejenom čeští, je to nejpozoruhodnější odpadkový pojmový koš, vlastně, že to, jako tam se vejde skoro všechno, že je to vlastně tak polysemický pojem, do kterého zahrnete dokonce jak Hayeka, tak Keynese, všichni to najdete v učebnicích, že jsou liberálové, tak třeba Rawlse, že jo, z teorie equity a spravedlnosti, tak jeho kritiky zprava i zleva, všichni jsou liberálové, to znamená, jak ta kritika levá, třeba Cohenova, tak i taková ta, je mi to i ta komunitaristická nakonec, jako je Charles Taylor a tak, a zahrnete tam i Habermase, jak ekonomické neoliberály, takže vlastně asi nemá smysl vůbec, nehledě na geografické, že jo, nemá smysl se do toho nějak pouštět a chtít tady, jak si vyjadřovat se k něčemu, co člověk nemá zažité. Takže já jenom z mého hlediska řeknu to, že jsem si z toho vybral právě téma, které je mi blízké jako člověku, který se zabývá, řekněme, vědami o výchově, výchovou z psychologického hlediska. To znamená, co kde jsem cítil, že mi vadí, nebo naopak, že otevírá nějaké problémy, pokud jde o výchovu, pokud jde o takové záležitosti, kde se ten problém krystalizuje nejvíc, a půjde asi o dvě témata, která bych chtěl malinko rozvinout, a to je jednak ta otázka, vlastně, která se vyjevuje při různých kompenzačních politikách, když stát nebo společnost vlastně vypřipravuje určitým jedincům, že nějaké afirmativní akce, nějaká zvýhodnění,
první a říká, teď je to už jenom věc těch lidí, a my jsme to těm cikánům že ho nabídli a tady bylo možné, podívejte se, jak to dopadlo, a ono to dopadalo špatně nejen u nás, ale ono to dopadalo špatně třeba i leckde v jiných státech, ve Velké Británii, vždycky s určitými skupinami minoritními a tak. No a tam vždycky nějakým způsobem člověk cítil, že takový ten klasický, tradiční liberální postoj byl tak trošku v koncích, nebo nevěděl, co s tím dál, jak to vysvětlit. A já se pokusím v tom prvním bodě dokumentovat možná teda směšně, nebo tak jako egocentricky, že je to tím, že je tam velmi slabá psychologie a že není solidní psychologie teda za tím liberalismem. Nazývám to slabá koncepce psychického, nebo slabá koncepce psychologie, která za tím stojí. A v druhé části, druhé téma, které bych chtěl malinko otevřít, se týká něčeho, co je velmi důležitého, a to je téma mediace nebo zprostředkování. Zase z pohledu psychologie, z pohledu pedagogické psychologie, docela zásadní téma, trošku malinko ho posunu jinam, nebude to ryze nějaký psychologický výklad, ale to téma zprostředkování je také důležité, protože bych řekl, že pokud něco dostalo těžký úder v té reduktivní podobě toho neoliberalismu, teda té varianty, tak jsou to právě způsoby zprostředkování vlastně ve společnosti mezi transakcí mezi lidmi, a o tom bych se chtěl krátce zmínit taky. Myslím si, že ten liberalismus, ta jednota toho pojmu je především funkční, tedy že vymezuje základní pojmy, jako je jedinec, stát a občanská společnost, a že vlastně to dělá tak, aby ty způsoby vztahování těch entit, vlastně, které předtím vyizoloval z toho lůna toho, řekněme, že když se to rodí někdy kolem francouzské revoluce, že na konci 18. začátkem 19. století, tak vlastně ustanovuje nějaké způsoby kooperace nutně, nějaké způsoby vztahování se navzájem, které se snaží vydávat za spontánní, nebo snaží se ukázat, co je přirozené a co je spontánní. Samozřejmě, že potom tím tématem toho vymezování je v liberalismu jako jedno z těch témat, který je zatím, je podoba těch mezí, tedy toho charakteristika těch mezí a těch omezení, jejich míra a jejich oprávněnost. A to, co je, jenom připomenu, to, co asi se obecně ví, je sympatické, je na té snaze liberalismu, že vlastně rozbil nadvládu těch přirozených pout krve a země jako výchozích nebo určujících, a že vlastně ty limity svobody jedince, ta omezení neplynou, já nevím, předurčení nějak osudem nebo něčím, co by se dalo označit jako nějaká struktura antické tragédie nebo ani z počátečního hříchu, ale že prostě jenom to vracejí jakoby na zem, jako zajímavým způsobem vlastně liberalismus sekularizuje ty vztahy a vlastně zabývá se opravdu jen těmi přáními, záměry, motivy druhého člověka, které jsou konfrontovány s těmi záměry a přáními mými, a že vlastně ty hranice, jejichž respektování tvoří základ té společenské smlouvy, toho kontraktu, který umožňuje potom funkční společenský život, tak jsou věcí té interpersonální, nějaké hry, dohody, směny a tak dále. Takže vlastně liberalismus jaksi vytváří nové artikulace nebo nové vztahy mezi těmi samostatnými, nejenom jedinci, ale i třeba sektory, že politika je vlastně výtvorem liberalismu v této době, a vytváří, ale to, co já mám pocit, jako vytváří iluzi spontánního řádu, který má podobu jakoby jakési nové přirozenosti, to je, že existují ty výsostné spontánní přirozenosti, způsoby autoregulace toho společenství, do kterého si nesmí zasáhnout nic, kromě toho, co jsem tady řekl. Nejen Bůh a nejen to panovník nějaký, ale vlastně posléze ani žádná jakoby nadřazená entita. A nesmí zasáhnout do něčeho, co se vytváří v podobě jakýchsi habitusů chování, v podobě nějakých navyklých tendencí, a mizí něco, co je zajímavé, se mi zdá teda aspoň z některých těch textů, které jsem stačil prolistovat, tak se mi zdá, že tam ta svoboda vlastně nepotřebuje, ta liberální svoboda, nějaký uvnitř nějaký jakoby morální závazek, který by byl zprostředkován obcí nebo v obci, nějaký
nějakým tím nadřazeným článkem nebo členem. Že ta liberální svoboda je skutečně jakoby ten čistý, ten střed toho výrazu přání jedince a jeho jedinou hranicí je, jak už bylo řečeno v tom avizovaném názvu, vlastně, jak zase přání jiné osoby. A tohle to si myslím, že je jako jeden z rysů, který pořád irituje, taková ta absence, to jestli opravdu se to dá, že jo, jakoby vyřídit jenom v té bezprostřední interakci, která nemá žádnou svislici ani žádný odkaz k něčemu, co je nad těmi interakcemi. Analogicky k tomu, k těm jedincům se soudí, a to já už považuji za jako velmi problematické, analogicky se soudí, že moc státu nebo těch seskupení občanských třeba taky nesmí omezovat svobodu jedince a že v podstatě na stát stejně jako na jiné jedince se vztahuje jakoby ten stejný příkaz, jako, tak také nesmí omezovat. A to já si chci položit otázku, jestli tomu tak je a jestli lze stát tedy postavit naroveň jiným jedincům nebo organizacím lidí. Čili první záležitost, který se chci všimnout, je ta otázka té údajné rovnosti při svobodném uzavírání z té společenské smlouvy nebo smlouvy mezi jedinci. Mně se líbí z těch liberálních autorů ty komunitaristé proto, že vlastně oni představují jakousi kritiku robinsonského liberalismu, bych řekl, toho jedince, který skutečně je vnímán jako ten Robinson, který jakoby si to všecko stvoří, vykutá, vyjedná sám. A ať už je to samozřejmě nejtypičtěji, je ta knížka, který jsem se dostal relativně pozdě, ty Sources of the Self od Taylora, který vlastně silně kritizuje liberalismu za to, že ignoruje význam vlastně kolektivní dimenze života jedince, že vlastně to pojetí té osoby je tak abstraktní, že konstruuje jakéhosi jedince, který není ničím obtěžkán, ničím ovlivněn, jako žádnou, jakoby téměř žádnou historii, žádnými vlastními závazky, jako podmínkami svého života, to se příliš nezvažuje a který si může svobodně vybrat svou identitu, může činit ty svobodné volby a všechno je to na nejvýš otázka dostatečných informací, které má k dispozici a dostatečných schopností, které samozřejmě s těmi informacemi pracovat. Takový ten radikální atomismus, samozřejmě Taylor, proto ho cituju, no proto se mi líbí, jak si odmítá a snaží se doložit, jak pro tu konstrukci identity jedince je společenství zásadní, ale to, co je z toho, to se objevuje celá řada jako sociologů a psychologů, kteří tohle tvrdí možná podrobněji a líp než Taylor, ale to je zajímavé, že on z toho vyvozuje, že neutralita státu v těchto věcech je nejen nemožná, ale ona je jakoby silně nežádoucí. Protože je vlastně neslučitelná s tím, že vlastně ta kolektivní dimenze života jedince je naprosto nutná pro to, aby se dalo mluvit o jeho svobodě nebo o uskutečnění podmínek pro nějakou tu svobodnou volbu. Jedinci prostě si nejsou rovni, ne z důvodu nějakého přírodního zákona, ale to, co mě trošičku, ale není to naplno řečeno, u těch komunitaristů právě zaujalo, že vlastně naznačují, že jedinci si nejsou rovni historií a podmínkami svého života, respektive už vstupu do něj. A že to, že opravňuje vlastně jako spravedlivé zacházení, takové zacházení, které je aktuálně nerovné. No, to celkem známe to potom z jaksi třeba britské sociologie výchovy, to se objevuje už v 60. letech u celé té školy nové britské sociologie kurikula, jako jména jako Basil Bernstein nebo Michael Young a další, s těmi pojmy, asi to znáte nejspíš pod tím pojmem kód, rodinný kód, jazykový kód, kulturní kód rodiny, ale známe to také z francouzské teorie sociální reprodukce prostřednictvím školního vzdělávání, prostřednictví školní docházky, to je Bourdieu, že jo, Passeron, ale nejnověji to žije dál, nejnověji v podstatě v současné době asi jeden z takových věrnějších bourdieuovských sociologů je Bernard Lahire,
který pracuje v Lyonu a který vlastně dál rozvíjí to téma, odmítá, že je to téma, které patří do historie sociologie a vlastně i nadále vlastně rozpracovává analýzu toho, do jaké míry vlastně ty nerovné podmínky sociální, kulturní, výchovné, psychické, psychologické těch jedinců vlastně lze nebo nelze vyrovnat nějakými opatřeními na úrovni formálního vzdělávání nebo formální scholarizace. To, co je teda z toho důležité, je, že jedinec v žádném případě nemůže být vnímán jako jakési individuum bez historie, když ta historie je zdánlivě krátká, on dokonce není, ani jak někteří upozorňují, bez historie, když se narodí, jako individuum, které je tedy osvobozené od nějakých vazeb a závazků, protože takovou historii, takové vazby, takové závazky vždycky má. A co je zajímavé, je, že vlastně konstatují sociologové, že tyto všechny okolnosti jsou v úplnosti prakticky nekontrolovatelné. Znamená, že nikdo nemá úplný přehled o aktuálních podmínkách, zvýhodněních, handicapech jeho života v rodinné či lokální kultuře. Mně se zdá, že jako vhodný pro vystižení problému, nebo toho problému, o kterém chci trošku mluvit, je pojem prerekvizita. Prerekvizita, který je užíván hlavně ve vývojové psychologii a v psychologii učení. To znamená, že vy musíte nejprve mít jakýsi předběžný předpoklady, nástroje, chcete-li instrumenty, proto abyste vůbec mohli využít toho, co je vám nabízeno v tom okolí. Takže prostě, když člověk třeba studuje, řekl bych, historii zklamání sociálních hnutí ze 60. let, ať už to je některými desegregačními politikami americkými přes vlastně ty projekty Velké Británii až po třeba Francouze, kteří v 80. letech začali s těmi zónami té zvýšené péče a když třeba jsem četl po 30 letech, což bylo rok 2011, shodou okolností to spustil Mitterrand v roce 1980, tak se dělala bilance, tak člověk si nemůže neklást otázky, proč jsou tak hořké ty bilance, proč jsou vlastně tak trpké, jako by se čekalo víc. Ne, že ono to mělo své efekty samozřejmě pozitivní, ale všichni nějak konstatují, že se čekalo víc a že ty výsledky mohly být lepší a že geta dál pokračují a že se zdá, že reprodukce dál jede, že jo, Francouzi konstatují a vlastně já mám pocit trošičku, to, co bych chtěl tady říci, je, že vlastně ta představa, že to všechno dostanu pod kontrolu a že vlastně jde jenom o to nastavení nějakých vnějších okolností, což se dá v nějakém krátkém historickém čase, jakoby ten efekt vidět, je velký omyl, no, prostě, že tam se zapomíná na určitý typ prerekvizit, který chci za chvilku zmínit. A z psychologického hlediska totiž ten problém u toho liberalismu, když to člověk čte, je v tom, že je samozřejmě, že každý jedinec vstupuje do života, do kultury své a tak, bez vlastního přičinění, bez zásluh a taky bez nějaký vlastní viny. Ale důležité je si uvědomit, že z psychologického hlediska nemá při narození vlastně žádnou předem danou subjektivitu nebo psychologické předpoklady, které by mohly opravňovat nějaké absolutní aplikaci principu zásluh v pozdějším životě, že ta kulturní psychologie nám ukazuje, jak jsou i základní psychické procesy a funkce, které pokládáme za dané a relativně neměnné, jak jsou záležitostí sociálně, kulturní a historické konstrukce. Ovšem, že ne bez neomezení, ovšem, že ne, že z poškozeného jedince třeba, nevím, biologicky nebo nějaký, neuděláme jaksi gény a podle lusknutí prstu a nastavení podmínek, ale dokládá vlastně, že klíčovou skutečností pro rozvoj té svobodné, plně subjektové osoby, tedy která je tím subjektem, je skutečnost kulturní a sociální mediace a její kvalita. Ale přitom společnost nemůže s tímto faktem počítat způsobem, který totálně zrelativizuje její požadavky, normy a řád. Tak jsme před otázkou vlastně, jak teda naplnit rovnost všech aktérů té transakce, když podmínky
jak jim dostat, ale i podmínky, jak využít případné pomoci ze strany státu, nejsou v moci jedinců díky těm chybějícím prerekvizitám. Já, a ještě k tomu, když my vlastně pod vlivem určitého jednoho typu logiky, ve kterým na lidi nahlížíme, to znamená transakce především jako směna, to je myslím, že tržní transakce jako model, tak samozřejmě těch příkladů pár máme. Takže třeba Romům se dostane nabídky zadarmo navštěvovat mateřskou školu, respektive přípravní ročník, a oni toho vůbec nevyužijí nebo z asistence vytěží málo, to je ta polovina minulé dekády, a pak ta hezká reakce některých za Topolánkovy vlády, spoplatníme poslední rok mateřské školy, aby si toho více vážili a byli více motivovaní, že jo, jako taková ta zkratka, která jako je zcela nepochopitelná. Jiná věc je v Bílé knize, která nám byla předkládána někdy v těch letech 2007 a 2008, kde se navrhovaly půjčky upravení nároků přijímaček a různá stipendia pro uchazeče ze znevýhodněného sociálního prostředí. A že vlastně tam se předpokládalo, a meritokraticky, abych tak řekl, se ignorovalo, že největší problém není v těch formálních a ekonomických nerovnostech, ale již v životě těch jedinců vzniklých nerovnostech kulturně kognitivních. Tohle je hrozné, to byla hrozná debata, když jsme o tom diskutovali, protože vlastně ta představa byla taková, že když odečtu všechny vlivy materiální a kulturní, tak přeci tady je nějaký zbytek, který je nějaké to meritorní, subjektivní, psychologické já, které už je věcí toho člověka, a když já jsem tedy nastavil ty podmínky materiální, právní a td., no tak pak už je to teda jenom jeho věc, a jestliže neuspěje a neumí se s tím naložit, tak znamená, že si to zaslouží nebo že si nezaslouží, aby tedy se mu dostalo takového vzdělání nebo dostal se na tu příslušnou školu. Čili já tak označuji toto pojetí osobnosti nebo psychologie jedince, které objevuji v stanoviscích, návrzích liberálů různých na pro různé stupně vzdělávání, jako, který oni vnímají jako jakýsi zbytek, který se dá izolovat, když odečteme všechny tyto vlivy. Toto pojetí označuji jako pojetí slabé. A to je podle mého názoru jedna z charakteristik, že liberalismus pracuje s tím slabým pojetím a jako nepřipouští moc žádné a priorní výchozí já nebo subjekt mimo kulturu není, a že vlastně se podílíme na jeho vzniku právě tím, jak nastavujeme vlastně společenský řád, společenské principy a fungování. Čili že ta omezení, to, co je zajímavé, je, že toto slabé pojetí psychického nutně vede a je kodefiniční se slabým pojetím společenského. To znamená, že vlastně ta koncepce té státní vzdělávací politiky, sociální politiky a tak dál, je potom právě jenom ta na zajišťování těch prerekvizit toho typu, ty vnější okolnosti, právní opatření a tak dál. A vlastně ještě tam působí to, že když se prosadí dostatečně silně takovýto názor ve společnosti, tak existuje fantastická tendence těch právě postižených tímhle ctím k sebeobvinování, k atribuování viny sobě. Vlastně ta omezení pro tyto jedince nejsou podle mého soudu dána vůlí či záměrným projevem svobody, jak se definuje té abstraktní definice, či vyjádřením přání bezprostředních druhých lidí, ale tato omezení mají svou nějakou historickou dimenzi, samozřejmě mají podmínky politické, ekonomické a tak dále, ale mají i nějakou takovou tu historickou dimenzi, ať už to je historie teda kulturní toho určitého společenství, jak kterého pochází, nebo historie toho člověka. A řekl bych, že to jsou u té smlouvy, které uzavírají ty jedinci a jedinci se státem a tak, takže vlastně jsou jaksi to jakési nesmluvní předpoklady té plnohodnotné smlouvy. A ten průšvih je v tom, že potom tam vzniká, to nám ukazuje zkušenost ze zemí, kde bylo učiněno velké úsilí v tomto směru a které ne vždycky vyšlo, jak jsem říkal, tak vlastně ta rozhodující hodnota té společnosti, to je důvěra
neexistuje a vlastně naopak, jak si tady pozorujeme devastující dopad těch zklamání, no tak třeba v 60. letech se ve Francii mluvilo o období rodinných projektů a otevřených horizontů a no a skončilo to blbě, jako jo, to znamená, že ty, jako, ještě jste, jako, to, jako když takhle zamáváte tou mrkvičkou, ukážete to, že co všechno je možný, vidíš, jako právně nejsou omezení všechno, a ještě jsou i stipendia a tak, a, nebo něco, a, nebo teda v našem případě by to byly asi spíš půjčky, že jo, a pak najednou ty lidi to nedokázali jako naplně zrealizovat, tak tam vlastně to zklamání má ten, jednak dva efekty, to je ten efekt nedůvěry v celý ten řád, a samozřejmě i sebeobvinování, i to, vlastně to hlavní omezení té vlastní svobody je to, že si ho způsobí jedinci sami. Oni sami se vlastně potom omezují, jako protože tomu na to nemají, nebo nemají ty předpoklady pro realizaci toho formálního prostoru a ani nepotřebují moc nějaký represivní nebo zesměšňující nebo devalorizující postoj těch druhých nebo států. Že interiorizují do toho pocitu viny, interpretaci toho, že jim chybí některé ty prerekvizity, jejichž osvojením společnost neumožnila. A ocitáme se vlastně ve dvou interpretacích toho sebeobvinování, z nich jedna se nám tady už objevuje, já bych si tipnul, že kdyby to pokračovalo, tak do pěti let je to jako jedna z dominantních. To je samozřejmě to, co třeba někteří, jsem to četl od anglického autora, jehož jméno mi teď vypadlo, ale jmenuje se to IQism or the return to elitism. No ten IQismus, tedy IQismus, je jedna z věcí, jako která, takhle, u nás zatím to říkají ti moudří, takoví ti právě liberální intelektuálové, takoví ti, co většinou jsou třeba ekonomové, lékaři a tak, tak vlastně říkají Gaussova křivka. U nás se neříká IQ ještě, a je to Gaussova křivka. To je takový, začíná to být, jako, tak se to pomaličku pozvolna začíná objevovat, jako. No to přeci nejde, dítě Gaussova křivka. To není možné, aby chodilo na ty školy 65%, to znamená 15% debilů, že? Nebo jako jo. A teď vlastně to tady se začíná hodně, ale je to, jako ten Angličan mě překvapil, protože já jsem si myslel, že to je zase jako důsledek upadlého prostředí v Česku, ale ono se ukazuje, že samozřejmě to jako člověk zase jako i všude mají svý. Tak jako i v té Anglii zřejmě jako se zdá, že ten návrat tohle z toho pojetí, toho, co vlastně tak brutálně, primitivně říkají chlapi u piva, jako že nemá na to buňky, tak vlastně, že to má tu znešenější verzi, když jsem slyšel třeba některého významné psychiatry české říkat, no to jako přeci nemůžete chtít všecko po těch lidech a těch dětech z toho prostředí, jako Gaussova křivka je Gaussova křivka. Takže jako to je zřejmě něco, co má šanci při dalším zhoršením toho zmocňovat se těch podmínek, nástrojů a tak dále, proto abych se stal skutečně reálně svobodným ve svém rozhodování, tak co má velkou šanci, že nastoupí jako poměrně silný téma. Samozřejmě to druhou variantou je varianta charakterová nebo vůle, motivace a tak dále a tak dále. No, ta otázka, která tam vzniká, je, jestli může prostě nalomená sebedůvěra nenarušit důvěru v to, že to uspořádání vztahů ve společnosti je dobré, spravedlivé, akceptovatelné a žádoucí. Ta otázka je samozřejmě z mého pohledu spíše retorická. Takže problém v té školské či vzdělávací politice státu, podle mě pro liberální stát není zda nevstupovat nebo vstupovat kompenzačními opatřeními do volné hry mezi jedinci nebo do svobodných rozhodování voličů, volit rodičů, volit vzdělávání pro své děti, že to je celkem součástí jako některých liberálních koncepcí, ale problém je v tom, jako ve jménu čeho, jako v jaké logice a s jakou podmínkou vlastně se do toho vstupuje a nabízí se ta intervence toho státu. Jestli to je ve jménu tržní logiky, která určuje i politickou formu a v posledku tedy uvolňuje třeba i prosazování přírodního zákona silnějšího, že jo, to jsem si přečet pěknou věc o Ludwig van Mises, mě překvapilo, že až takhle ostře prej, cituji, černoši mají podle mě mít stejná práva jako bílí, ale jen za jediné podmínky, že budou taky tolik vyrábět jako bílí. To mě docela zarazilo, že ty lidi nejsou, jako ty píšou velice rafinované texty, kvalitně, a občas se tam objeví takováhle věta, kdy si člověk říká, jestli mu ji tam někdo nevsunul, jako omylem a tak. No,
Takže jako my vám budeme dávat tu pomoc, vám Romům, že a poskytovat, že se budete chovat jako neromové a budete, prokážete, že fakt jako produktivně ji využijete. No. Zdá se, jakoby, že tento typ to postoje liberálního státu připouští svobodu jedinců, podmínky pro svobodu jedinců za cenu posílení stávajícího poměru sil, jakoby za podmínky, že bude umožněno, aby se stali funkčními ti lidi uvnitř stávající podoby toho liberálního řádu samého. A já se domnívám, že to slabé psychologické pojetí jedince k tomu silně přispívá a že úzce souvisí s tím slabým pojetím sociálního pouta. Protože ho chápe jako minimum zprostředkování, ne jako zprostředkování v podstatě ekonomickou směnou a její logikou. A druhé téma, které bych chtěl tady otevřít krátce aspoň, je téma toho zprostředkování. Jo? Jako zprostředkování jako základní fakt společenského života. Tam v těch, když čtete ty základní texty, tak tam vidíte vlastně to, že to zprostředkování existuje, i státní interes, ale že je to vždycky nějakým způsobem vynucené. Je to vždycky v situaci něčeho, nějaké dysfunkce, něčeho nepřirozeného. A já právě chci naopak říct, že to zprostředkování je právě něco, co je esenciálně přirozeného, co patří vlastně do té společnosti organicky. Nikoli, jakože to je na pomoc, když nevyšlo dohadování mezi dvěma jedinci. A jak se zdá se mi, že v okamžiku, kdy se stát stal jako v těch představách těch liberálů brzdou, což bylo v 80. letech, a posléze démonem a viníkem všeho zla, což je tak ta poslední, řekněme, dekáda nebo půl dekáda, to znamená viníkem i všeho toho selhávajícího uspořádání kapitalistického státu, tak začala sílit tendence sesadit ho z pozice nadřazeného garanta transakcí mezi lidmi. Jako garanta, který skutečně ty transakce nějakým způsobem jistí, který jim dává nějakou pevnou oporu. A redukovat stát do role dalšího hráče na trhu, už nejenom ekonomické, společenské vůbec. Tam jsou dva posuny. Sesazení z piedestalu ve smyslu té garance a potom překročení, vykročení za hranice ekonomické sféry. Tedy i všechny ostatní. Konec vysokoškolské hnutí, ale velmi ví, co to je o tom, když to vykročí za ty hranice toho ekonomického. A tím se tedy ten redukuje na jednoho z mnoha stát. A hezkým příkladem může být v oblasti vzdělávání diverzifikace vzdělávacích programů už od předškolního věku až po vysokoškolské vzdělávání. Tak já si svoji oblíbenou zprávu z roku 2006 cituji. Odborníci, to je jedno, jestli NERV nebo jiní, prostě odborníci doporučují také vyhlásit veřejnou soutěž k revizi školské reformy, to se psalo rok 2006. Za důležité považují zejména podporovat rozmanitost, přinést ještě větší míru rozhodování na školy, učitele a rodiče a zaručit rovné podmínky pro státní a nestátní instituce ve školství. Konec citátu. Takže i takovéto funkce státu, takové věci jako funkce vzdělávání, jeho obsah a jeho cíle, mají být tedy záležitostí ničím neomezovaného si svobodného dohadování, to je ta veřejná soutěž, jak jinak. Kdo se přihlásí, že to... Podmínky zadání není jaksi úplně komplikované, je předem jasné. Není ani předloženo k nějaké diskuzi. Jde o rozmanitost. Čili ta otázka obsahu hodnoty a cílů nabídek, které budou v soutěži prezentovány, je vedlejší. A pak jde o svobodu rozhodování a volby těch, kteří konec konců to vzdělávání realizují bez nějakých omezování z vrchu. A ten závěrečný otevřený verdikt vlastně ukončuje chápání vzdělávání jako veřejné služby, protože definuje veřejné vzdělávací instituce, tedy stát, jako jednoho z mnoha hráčů na tomto poli. Stát je teda vlastně v té
rovině na té úrovni jaksi partnerské nebo na stejné úrovni jako občanské sdružení, alternativy, jako všechny možné alternativy, které si dovedeme představit a které známe. To všichni víme, jak probíhalo těch 20 let, že prostě docílit toho, že Waldorf jako Montessori a tak dále, je to též, co státní garantovaný, akreditovaný a promovaný vzdělávací program. Konec konců rodiče, učitele, nebo jak to tam bylo, šli, mají sami právo na stejné úrovni se k těm věcem vyjádřit a jakoby rozhodovat. Já říkám, že tak bylo doslova provedeno, tam nějaké jisté niance byly, ale rozhodně to bylo přání této skupiny odborníků nebo expertů a vlastně stát tam nehraje roli toho třetího odkazového členu, toho garanta, který by měl nějakým způsobem aprobovat, schvalovat závaznost učiva, forem výuky, jejich cílů a tak dál. A prostě ta triangulace tam najednou mizí tím odkazovým nad individuálním členem a přitom to není výmysl modernity nebo ani jen jako totalitních verzí společnosti, jak někdy se nám snažili kritici té takzvané tradiční tereziánské školy, to byla taková floskule, vy nepamatujete, ale to byla taková jako floskule, která se dávala vždycky dohromady, aby se ukázalo, že vlastně opustit vlastně jo, tu triangulaci přes ten stát, který to garantuje, znamená odpustit něco, co je beznadějně zastaralé, jo, co už vůbec patří dokonce do 18. století, ani ne. A tak. Takže jakoby přitom jde o základní antropologickou konstantu vlastně od přírodních národů přes předmoderní formy státu a hezky nám to připomněl v Praze někdy v roce 96, tady byl Maurice Godelier, francouzský antropolog, který vykládal Durkheima, Lévi-Strausse a tak dále a měl jednu přednášku, která se právě týkala toho, jak vlastně ten odkazový pevný bod, ta emblematická nějaká hodnota, která je respektovaná jako pevný invariant, jak je důležitý pro to, aby probíhaly vlastně ty plodné, relativně nekonfliktní interakce vlastně na té úrovni těch jedinců nebo těch partnerů, kteří tím, že respektují nějaký ten pevný závazný bod, tak vlastně je možné jaksi vůbec produktivně vést společenský život. A to, co já vidím dneska jako problém, že stát z definování tohoto invariantu ustupuje, že ho sám bagatelizuje nebo banalizuje, že vlastně nejde o to obsahový jenom ty formy nezávaznosti navíc vyjadřuje samozřejmě ta ideologie kompetencí, o tom nechci mluvit, to má svůj celou historii a souvislosti, ale i to, jakým způsobem se vlastně jako vyzývají ty školy, bojuje, jako aby si vytvořili po svém, že jo, nějak, aby byli teda aktivní, že to je pozitivní znak, a když budou aktivní a sami si udělají svoji fyziku, podle sebe to je pikantní, že jo, protože zejména v řadě těch vyučovacích předmětů jako těžko si představit i x variací na ta fyzika přece jenom má nějaký jistý závaznosti a normativitu. No, ale budiš. A vlastně tohleto ustupování z té role státu vede k tomu, že vlastně jakoby stále víc probíhají ty interakce mezi, bez té triangulace, závaznými hodnotami, vlastně nezávazně, a vlastně špatně kontrolovatelně. Jo, špatně to. A jakoby tváříme se na to tak, někdy proti tomu bojujeme směšnými argumenty, jako když se přestěhuje ze Sokolova do Ostravy, nebude vědět, kde jsou. Jo, nebo jako kde se, co se učili tam nebo tam. Jako to je ten nejmenší problém, že jo, v podstatě. To je jako daleko větší problém, vidím právě tohle, tu degradaci vlastně toho typu zprostředkování. Takže ta moje otázka zní, jestli budeme začas schopni vůbec dohledat, kdo stát v této roli vlastně zastoupil, a zastupuje, možná proměnlivě, já nevím, a s jakými důsledky. Takže já k tomu bych jenom shrnul, že prostě je třeba si uvědomit, že lidé proto, aby jaksi fungovali efektivně a produktivně ve společnosti, včetně teda to uplatňování té jejich svobody, jak jsem říkal na začátku, potřebují druhé osoby konkrétně, ale potřebují taky ty odkazové skutečnosti nad individuální povahy a taky vhodný rámec, to znamená instituce. Do institucí nelze kopat. Jedna z věcí, která mě přímo iritovala, bylo po nástupu Nečasovy vlády to bolševické úředníci do výroby a doprovázené tím stát je vlastně, že to je taková ta hydra,
to je naprostý leviatan a tak, a tohle to všecko prostě v tom souběhu, ono dobře, no tak jako zdá se, že jako lidi, kteří tomu vlastně tak trochu rozumí, jako není moc nebo tak v té společnosti, ale když se to tak jako pořád opakuje, tak já mám pocit, že už to nese své ovoce v podobě takového toho, politici jsou všichni hajzli, politiku zrušte a on se nějakej z Holešova vynoří nebo něco takového. A já si myslím, že to jsou plody skutečně, a troufnu bych si spekulativně teda, ale troufnu bych si říct, že to už je výsledek i třeba těch dvou let, nejen těch dvou let, ale ve dvou letech tomu byla nasazena samozřejmě koruna. Čili ta otázka je, jaký typ společnosti a člověka se může ve společnosti bez těchto zprostředkování garancí nebo garantovaných zprostředkování, jaký typ vlastně člověka a společnosti, který ignoruje prerekvizity, o kterých jsem mluvil v té první části, tak se může objevit ve většině sfér společenského života se prosazuje vlastně ta jedna uniformní logika, o které všichni víte, co tady teď vládne. Tak. Děkuji vám za pozornost. Já děkuji profesoru Štechovi za jeho příspěvek a nyní bych zde rád přivítal dalšího řečníka, pana profesora Bělohradského, který nám, jehož příspěvek se jmenuje Demokratizace liberalismu. Přátelé, omlouvám se, trpím alergickým astmatem a že mě připadnou záchvat kašle. Chtěl bych přispět k vaší diskuzi něčím, co bychom mohli nazvat diagnóza doby. Což je takový žánr, který už se tolik nepěstuje, ale téměř všechny bestsellery v sociálních vědách jsou v podstatě diagnózy doby. A Tu diagnozu doby bych začal tak, že bych připomenul, co byly dějiny moderní průmyslové společnosti z hlediska tedy liberalismu. Byl to vývoj práv. Začalo se někdy v 18. století právy občanskými, kde klíčovým heslem byly meze. Meze arbitrární moci, omezit svrchovanost, dát kus té svrchovanosti občanů. A druhá velká vlna jsou pak práva politická, neboli práva, kde klíčové slovo je účast, reprezentace. A pak přichází třetí velká vlna v 20. století, a to jsou práva sociální, která jakoby doplňují tu historii. A dneska přicházejí práva, která bychom mohli shrnout práva správců planety Země, práva jiného typu, a práva také, které jsou svázány se strukturou lidské existence, jako je například právo na smrt, právo, řekněme, na genetickou manipulaci, nebo ne genetické manipulace, jsou práva jiného typu. A tyto dějiny bychom mohli nazvat demokratizace liberalismu. Demokratizace liberalismu. Pokud liberalismus definujeme jednoduše jako kantovsky, jako výjití ze stavu nedospělosti, kterou jsme si sami zavinili nevyužíváním našeho rozumu nebo nedostatečnou odvahou k vědění. Tento proces demokratizace nebyl pokojný. To výsledek protestů a liberalismus se v tom procesu rozštěpil na dvě velká křídla. Jedno to křídlo, které bychom dneska mohli nazvat liberalismus konzervativní, má své racionální jádro v obavě, že každá nová vlna práv anihiluje nebo vyprazňuje práva předchozí. Že politická
demokracie, tedy účast, všeobecné hlasovací právo, udělá ze státu nástroj politiky rozdělování, že vnese do politiky konec distance mezi vládnoucími a ovládanými, že vláda bude vlastně konformistická, bude využívat té dělby bohatství od redistribuce bohatství k tomu, aby získala konsenzus, který nebude racionální. A jistě, že toto je pravda, do jisté míry, že konzervativní liberalismus má. Pak přichází sociální právo a zase začíná retorika, kterou popsal Albert Hirschman, různé typy té retoriky, že ta nová práva sociální ohrožují a vyprazňují práva politická. A toto je, jsou dějiny průmyslové společnosti, v níž se ten liberalismus rozštěpil. A dodejme k tomu, že byly pokusy o něco, co bych nazval dedemokratizaci liberalismu. Návraty toho dedemokratizačního liberalismu, to prožíváme v tomto okamžiku v Česku například, ale pod hlavičkou technické vlády například i v Itálii a všude jinde je to období, kdy takovým základním znakem této doby je, že vše, co je náročné na konsensus, je třeba svěřit technikům, protože konsensus je vždycky dětinský. To je stará metafora, že lidé jsou děti a chovají se jako děti, proto oligarchie musí být zdůvodněna. A ten dětinský konsensus je, že když nemůžete proti tomu, nemůžete žádat konsensus o takové opatření, jako jsou škrty nebo racionalizace veřejných rozpočtů, nemůžete chtít po studentech, aby šetřili na univerzitě a na profesorech, kteří získávají vlastně své postavení a status tím, že neustále žádají více. Známe tuto retoriku. Ta fáze dedemokratizace byla vždycky krátká, takže Huntington v třetí vlna vítězství demokracie. A teď bychom mohli podrobně popisovat ty různé fáze boje mezi demokratizátory a dedemokratizátory liberalismu. I ten dedemokratizovaný liberalismus má svou velikost a svou racionální hloubku. Ale řekněme, že tendence doby dala za pravdu de Tocquevillovi rovnost a demokracie. Nicméně, když jsem řekl de Tocqueville, tak bych ještě, než přejdu k jádru toho, co vám chci říct, tak bych se pozastavil u té jeho slavné kapitoly posledních slov svého Demokracie v Americe, kde hovoří o tom novém druhu útlaku, nový druh tyranie, kdy nesčetné množství podobných, kdo nezná tyto citace, podobných sobě rovných lidí, kteří se honí za povrchními požitky, jimiž cítí svou duši a jsou hostejní ke společnosti, ba i lidstvu jako celku, nemají vlastně vlast. Tyčí se nad nimi bezměrná paternalistická moc, je přesná, podrobná, laskavá a dopřává všem štěstí, pokud všem oni rozhodují o tom, co je štěstí. A tato slavná slova, no, ta pak končí takovou větou. Tato moc podobala by se moci otcovské, kdyby jejím úkolem bylo připravovat lidi na dospělost. Ale ona se naopak snaží udržet je neodvolatelně v dětství. Ráda vidí, když se radují jako děti. A tato metafora dětství je důležitá. Držme se jí, protože nevím, jestli jste viděli, myslím, že ano, dokument Remundi a Český sen. Tam je taková slavná pasáž, kde dvojice tam vypráví o tom, jaký štěstí prožívají v těch supermarketech. Jak tam šťastně jsou. A pak to končí takovou, ty praví, ano, já jsem tady šťastná, v podstatě tady se mi uleví, tady mi dobře, tady se procházím. A tak to končí takovou scénou, kdy celá rodina zpívá jakousi píseň Everybody will be happy na prostranství toho domu a tam září nějaký ten. A oni, když popisují ty své prožitky z toho supermarketu, tak hovoří velmi dětsky. Třeba říká s úsměvem, o, to já vždycky ztratím nad sebou vládu, když jsem tady. Vždycky ta útrata je vyšší, než jsem myslela. A zdá se mi, že potřebují všechno. No, že vlastně neumím rozlišit, co potřebuje. A
toto spojenectví mezi dětstvím a tímto systémem kapitalistickým je naprosto podstatné. To, co nazýváme konzumní společnost, je společnost, která využívá takového toho zdětinštění, té aliance mezi dětským pojetím přání, dětskou představivostí. Ten svůdný věk dětství, v níž se člověk moc neptá na nic, anebo se ptá na věci, které mu možný objevovat ten svět v těch podobách. Tak podobně se chovají spotřebitelé vůči těm věcem vystavených na regálech. Takže přestat být dítětem, kdyby ten paternalistický stát nás chtěl udělat dospělé lidi, tak by se ten systém zhroutil. Protože celá ta spotřeba je založená na něčem takovém, na tom udržování toho spotřebitele dětství. Takže nicméně dětství je velkou metaforou osvícenství a liberalismu. Smysl našich politik je víc z dětství. Používat vlastní rozum bez poručníkování druhých, ne? A nalézt odvahu k nezávislému veřejnému public use of reason, jak říká Habermasovském duchu. Tak toto je, a toto bychom mohli různým způsobem prohlubovat a popisovat dějiny 20. století především, jako výsledek těch demokratických a dedemokratizačních trendů. Ale pak přišel přelom, přišla zlomová epocha. Řekněme tedy, že bychom liberalismus definovali tak, jak v podstatě Habermas ho definuje. Nastolit podmínky svobodného využívání rozumu. Habermas tedy tou otázkou ne pravda. Nehledáme pravdu v metafyzickém slova smyslu, ale hledáme společnost, která je tak svobodná a tak vnitřně strukturovaná a vedena takovými hodnotami, že to, co najdou, budeme nazývat pravdou. Nevíme, co je pravda, ale víme, v jaké společnosti se něco takového jako pravda může objevit a může to tu společnost měnit, protože nezavraždějí ty, co se hlásí k nějaké pravdě, k nějakému nároku na univerzální platnost. Řekněme, toto je v podstatě liberalismus, je to nastolování podmínek. A ty spory jsou o to, jestli demokratizace vlastně nás neoddaluje od věku rozumu, a že tedy ta přísnost těch oligarchů demokratizačních je vlastně cestou k rozumu a vyžaduje. Toto je liberalismus. V takovém ten dramatickém. A teď došlo ke zlomu. V 60. letech došlo ke zlomu. A ten zlom můžeme popsat v podstatě jako postindustriální společnost. To slovo postindustriální, které se rodí dlouho, už v 60. letech vydává Galbraith knihu Společnost hojnosti. Krátce na to nový industriální stát. Už bylo i na světě kniha Revoluce manažerů. Éra diskontinuity Druckera. Celá řada menších textů o post ideologických společnostech. Společnost technotronická Břežněva. Celá řada titulů, celá řada knih se snaží pochopit tu společnost, které žijeme, jsme začali žít 60 jako zlomovou, jako nějaký zlom. A v čem je ten zlom? Tak řekněme, že se popisuje, je to společnost, která v sobě obsahuje industriální společnost jako minulost. To znamená třídní boje minulosti. Ale nejen to, je minulostí běžící pás. Je minulostí film Modern Times, Chaplin, je minulostí celá ten protest proti té masové hlouposti, jo? Té všedivosti, celá ta doba rudé kritiky, která v podstatě ignorovala tu šedivost standardizované výroby. Nastala nová doba. A jádrem té doby je nejenom, že konec třídního boje a střední třída teď vládne se svými typickými hodnotami, jako je například poznání, vědění, knowledge. Ale znakem té doby je, že vznikl prostor pro otázku smyslu. My můžeme tu industriální společnost, postindustriální společnost definovat nejrůznějším způsobem. Tak například Radovan Richta, český teoretik, kterého Daniel Bell v knize Postindustriální společnost cituje,
jako důkaz své teorie, že i v komunistických zemích tedy, tak Radovan Grichta definuje tu poslední společnost tak, je to společnost, v níž růst, ekonomický růst je zaručen jen vývojem člověka. Že vlastně musíme investovat do člověka, do jeho typických kvalit, jako je inovace, nezávislost, svoboda a tak dále. Tedy je to společnost, kterou charakterizuje centralita vědění a tím pádem nutnost celá se musí předefinovat. Celá se musí předefinovat. Ta centralita vědění znamená, že se ta společnost musí celá přeorganizovat. Na první místo se dostanou univerzity, střední třída, která vytváří vědění, nové hodnoty, i nová kultura, která bude mnohem otevřenější, flexibilnější a tak dále. Vědění se stává základním výrobním faktorem. Toto je atmosféra té doby. A Ronald Inglehart v takové empirické jednoduchosti tu dobu se snaží popsat jako hodnotové změny. Snaží se popsat hodnotové změny té doby. A používá k tomu takový schéma dostatek, legálně racionální volená autorita, posvátná autorita tradiční. A teď popisuje dějiny poslední druhé společnosti jako postupné posouvání po těch osách. Od nedostatku k dostatku, od víry v tradiční autoritu, v autoritu volenou a racionální. A dějiny těch 60. let jsou celé v tom čtverci dostatku a legální autority. A v tomhle čtverci se otvírá prostor pro postmaterialistickou civilizaci, tedy pro společnost, která už není určena bojem o přežití a nedostatku, která klade otázku smyslu. A ty protesty 60. let interpretuje Bell, ale především Turén, jak vím, interpretuje jako protesty nového typu. To už nejsou protesty, které se odehrávaly na Rudé scéně, která má svoji historickou velikost. A neobejitelný smysl. Ale tato epocha se uzavřela a teď máme protesty nového typu, které jsou protesty ve jménu smyslu. Lidé hledají, Inglehart ukazuje, práce musí mít smysl. Práce mě musí určitou kvalitu života zajistit. A mladí lidé podle Inglehearta hledají tyto hodnoty. Nehledají už dostatek, nehledají už další růst mest a tak, a hledají růst smyslu. A teď to popisuje různým způsobem. A Turén pak to sformuluje teoreticky a říká, že nejen to, ale to jsou hnutí, kterým jde o historicitu společnosti, že oni se snaží otevřít si přístup k historicitě té společnosti, způsob, kterým se definuje, kterým se reprodukuje a tak dále. A toto je výklad. Sem patří samozřejmě i takové ostře kritické spisy, jako je společnost spektáklu, celá řada, sem patří vlastně i Marcuse, to má i svou pesimistickou verzi, toto všechno, nebo svou kritickou verzi. A toto je atmosféra doby. I ti kritici vlastně, kteří říkali, to jsou konzervativní apologeti kapitalismu, ti Daniel Bell a tyhle. Ve skutečnosti i ti kritici ale říkali, ano, tady se otevřel prostor pro otázku smyslu, jenže ta společnost je ještě příliš organizovaná kolem cenzury, kolem policejního systému, kolem tupé střední třídy a ne té tvořivé. Takže my musíme ten prostor objevit. Tak toto je atmosféra, která vládla až do nedávna. A vládne vlastně již teďka. Kdy to byla Zemanova vláda, která hovořila neustále o vzdělanostní společnosti. Tak tato vláda, myslím, už nehovoří o vzdělanostní společnosti. Teď by to tedy opravdu neslušelo, ale tím způsobem vlastně nevyhlásila konec vzdělanostní společnosti. Tím způsobem investice do vzdělání jsou pořád ještě jakoby rozvoj člověka vlastnosti, ještě pořád hrají mě. Tak toto je mocná koncepce, mocná retorika. My žijeme ještě uvnitř této vlivné 30 let vlastně víc trvající koncepce, která ovlivnila všechno. Ovlivnila politiky, ovlivnila Kennedyho a hlavně Johnsona, pak ovlivnila nejenom Ameriku, ale ovlivnila Evropu. Ovlivnila naše pojetí škol, univerzit. Způsobila, že už v roce, tuším, 66 bylo ve Spojených státech 60 milionů studentů, tedy počítám i ty college,
že v Itálii například prudce vzrostla počet studentů, někdy kolem roku 67 se snad strojnásobil počet studentů. Toto je tvrdé jádro té koncepce postindustriální společnosti. Přesvědčení, že lidé konečně vyšli tedy ze stavu nedospělosti, v níž je udržoval hlad, strach, nedostatek, a byly nastoleny podmínky, v níž můžeme položit otázku smyslu. Například zelené meze ekonomického růstu, sociální stát, pojedině. Takže tato postmaterialistická epocha, která má taky své postmaterialistické protesty, to je, jsme na konci ještě pořád. No a co diagnoza doby, v čem by byla? Že tento prostor pro otázku smyslu se prudce uzavřel. Globalizace má ten nečekaný důsledek, že se prudce uzavřel prostor pro otázku smyslu. A nejen to, kdo dál klade otázku smyslu, tak je demonizován. Je demonizován. Nedávno jsem říkal Halík. Halík říkal v rádiu, že prý Václav Klaus použil výraz antilidi. A prý to použil o novináři. Tak já jsem to neslyšel, ale Halík je kněz, nemůže lhát. Tak ten výraz antilidi je velmi důležitý. A jistým způsobem ano, demonizace té otázky smyslu jako něčeho nezodpovědného v podstatě. To nezodpovědná intelektuáština. A nebo takové ty karikaturní obrazy intelektuálů kritických. Oni mají ty svý kreditní karty a teď žijou v tom pohodlí a zajištění úředníci na univerzitě, ale pořád kritizují vlastně to, co jim dalo tu možnost takhle žít a tak dále. Slavoj Žižek si někde dělá z tohohle legraci, z tohohle. Ale ve skutečnosti jsou to symptomy. Žijeme tedy tady jedno za době, že žijeme v době, kdy se snaží umrtvit tu otázku smyslu, do níž nás vlastně vývoj kapitalismu vsadil už někdy, nebo vepsal už někdy koncem 60. let, možná v polovině 60. let. A teď jak na to reagujeme? Co máme v této situaci dělat? Jako studenti, jako profesoři, jako intelektuálové? Je to vždycky komické, když se začne hovořit o úkolu intelektuála. Ne, úkolu intelektuála to vždycky je komická debata většinou. Ale přece jen nějaký úkol intelektuála bych dneska viděl. A je to snad poprvé za můj intelektuální život, že taky se mi zdá jasný ten úkol intelektuála. A ten úkol je v tom udržet protesty v blízkosti otázky smyslu. Že ta nový nedostatek a taková nelidská hostejnost ke struktuře lidského života, pauperizovat stáří, pauperizovat nemocný, pauperizovat nezaměstnaní, to je to vytlačení těchto lidí, jakoby mimo legitimní existenci. Celá tato brutalita, která se skrývá za tou ideou dluhu, lidé máme, měli jsme prvotní hřích, tak máme teď druhotný hřích, jestli tak mohu říct, a to je zadlužili se. Ti zadlužení lidé, oni se zadlužili. Ve významných italských novinách vyšel dopis jakéhosi muže, který se omlouvá společnosti za to, že má rakovinu a že stojí hodně peněz. Říká, stydím se za to. Je to zadlužují dál tu společnost. A tyto postoje, jistě v této situaci, kdy my musíme ten nedostatek vzít vážně najednou, tak v této situaci musíme udržet ovšem ten protest v prostoru otázky smyslu. Nenechat uříznout ten, jak odbory velmi snadno, odbory příliš nepřipouštějí otázku smyslu, práci. Udržet nějakým způsobem tu otázku smyslu ve hře. Nenechat se zahnat tím nedostatkem zpátky. Nedostatek vždycky vyžaduje tvrdou definici reality. No, to je nereálné. Kdo mluví o něčem jiném než o hladu nebo o smrti, o nebezpečí, o nedostatku, tak je nerealistický, je nezodpovědný. Musíme najít způsob, jak udržet ty protesty uvnitř té otázky smyslu. A tři jsou takové evidentní pole, kde se... Za prvé je to ta struktura lidské existence. To znamená, člověk se narodí, žije a pak je starý. A
být starý není žádný hřích nebo vina. To není něco, co zadlužuje. Ta struktura, všechna práva, o kterých mluvíme, musí být zajištěna v té struktuře lidské existence. Modigliani dostal by se Nobelovu cenu za ty popisy cyklu, jo, že vlastně ty životy jsou jakési cykly, kde člověk šetří a pak vydá. A musíme ty cykly studovat. Tak podobně musíme udržet ve hře jako politický problém, musíme udržet tu strukturu lidské existence. Kdyby měli učitelé vzít děti do nemocnice, aby viděli, jak se umírá například, nebo jak se žije ve starobinci, nebo jak se žije dětem autistickým nebo jiné, aby toto je jistým způsobem něco, o co třeba bojovat. Že ta struktura lidské existence, která je zakrývaná, tak jako dřív se tělo nesmělo o něm mluvit, tak tato forma tělesnosti, tu je třeba vrátit do hry. A udržet tedy ty protesty, nejsou to jenom protesty, že zvýšení platů nebo zvýšení penzí, ale aby celá ta politická, aby ten stát byl jakýmsi nástrojem struktury lidské existence. No a druhá je úplně evidentní, to je ty největší dojem před odjezdem z Itálie, největší dojem na mě udělala demonstrace dělníků u města Taranto, kde je jakási ocelárna. Ta ocelárna intoxikuje spodní vody, 91 případů rakoviny zcela jistě popsal. Vládní komise vědců dokázala, že vede že to je to smrtelné nebezpečí, a tak jí chtěla omezit v jejím fungování a ne snad zastavit, ale zásadně donutit. A je tu nebezpečí, že ona se odstěhuje tam, kde se smí ještě intoxikovat. A ty dělníci, byli asi 8 tisíc, pochodovali ze sly tohoto typu. Rakovina je pravděpodobná, hlad je jistý. Mezi možnou rakovinou a jistým hladem volím rakovinu. Nebo odbory a to, ale mě platí ten majitel a já. Tak tady někde končí ta historie postindustriální společnosti. Toto je návrat nedostatku v tak brutální formě, že jsme si to neuměli představit. Ale musíme, tak jako nadporučík Lukáš konstatuje, že i já mluvím takové blbosti, když posloucháš Vejka, jenomže je rozdíl ve formě, kterou to podává, tak totéž si musíme říct před tím heslem rakovina je možná, hlad je jistý, protože stejným způsobem přece se uvažuje, když to byl, když já myslím, jestli si dobře vzpomínám, prezident Klaus nepodepsal například zákon, kdy starostové smí zakázat automobilům nebo omezit osobní dopravu, když přesáhne zamoření vzduchu nějaký limit, jako je to ve všech evropských zemích. A situace na Ostravsku je například velmi drastická. Takže ve skutečnosti jsme ochotni obětovat třeba to stejně jako ty dělníci, jenže to neříkáme tak ostře nebo tak brutálně jako to. Takže toto je situace. Co nás asi tak může zaujmout za poslední dva roky, je naprostá neefektivita protestu. Occupy Wall Street je folklor v podstatě. Tam mi vyprávěla jedna účastnice, která tam jela z Polska, snažila se najít to místo, kde to je, a teď to nemohla, jak se ptá tam někoho. A ten říká mu, please, where the revolution is taking place. A ten mu říká, oh, just over the corner, 200 meters. A tak nějak asi to vypadá. V Itálii studenti obsadili střechy univerzit a vedli velký. A pak přišla technická vláda a všechny ty opatření, proti kterým se protestovalo, se prosadili. To nové využití dluhu v tom, jakoby paralyzuje všechny protesty a odsouvá je někam do nezodpovědné. Takže skutečná otázka teď je, jak protestovat, kde protestovat, kvůli čemu a před čím. A já bych si udělal takový teorém. Jak je to v módě říkat, tak teorém bělohradský. Teorém bělohradský by měl asi takhle. Povaha naší krize je v tom, že ji můžeme vyřešit jen tím, že položíme otázku smyslu. Je otázka zvýšení platu a zvýšení penzí
A privatizace zdravotnictví je neřešitelná, dokud nepoložíme otázku smyslu. Co je to například ekonomický růst? Monstrum podivné. Jak je smysl růstu? Například jakého ekonomického růstu? Nebo různé formy nesmyslu, například jakoby smysl ekonomiky byl v tom, aby lidem dávala práci. Přece práce, jak víme z Hegla, a tamhle Michal Hauser by nás poučil, jak víme z klasické německé filozofie, práce je něco, kde člověk dokazuje, ostatně i Patočka má koncepci, že práce je jeden z těch pohybů, kterým se člověk stává člověkem. A práce má, jaksi práce je dosahování cílů, které jsme si svobodně zvolili jako bytosti nadané rozumem. A teď najednou jako práce je smysl, toho je cílem práce, to je přece absurdita, kterou nemůžeme přijmout. Všechno, co jsme studovali, kdy se v nás musí bouřit v tom. Přece práce není smysl. Práce musí mít smysl. Neděláme, nestavíme fabriku, aby lidi měli práci. Ale lidé pracují, aby změnili prostředí a svět, v kterém žijí, a tím si dokázali, že mají rozum. Že toto je přece klasická. Takže teorému je povaha této krize, nebo ráz této krize. Tato krize je takového druhu, že ji lze vyřešit jen, když uhájíme tu otázku smyslu. Když se necháme přesvědčit, že je to abstraktní, že to je nedůležité, že to je nerealistické, že to je intelektualismus, tak tu krizi nevyřeší. Protože kdo ještě může věřit tomu, že další růst ekonomicky vyřeší problémy, které ten růst sám vytvořil? Přece ty externality toho růstu budou neustále větší a větší. Další absurdita, kterou nemůžeme, je ten stále rostoucí rozdíl mezi shareholders a stakeholders. Tak ti, kdo má legální právo rozhodovat o ekonomické politice, a ten, kdo je pak má něco v sázce, je to tím jak ovlivněn tím rozhodnutím, a ten rozdíl roste prudce, takže když Occupy Wall Street, my jsme těch 99%, to je jistě pravda, ale jak se to mohlo stát, že došlo k takové dedemokratizaci? No a tak ještě jeden je tu evidentní, nejenom, že myslím, že platí ten teorem smyslu, ale platí taky jiný, že tyto problémy nelze řešit technicky, ale jen větší demokratizací, jen tím, že více lidí bude rozhodovat, jen tím, že více lidí bude mít právo, řekl bych to jednoduše, demokratizace ekonomie, nebo ekonomiky, teda demokratizace ekonomického rozhodování, většina těch problémů vyplývá z toho, že lidé mají málo práv před ekonomickým růstem, že mají málo práv rozhodovat. Proto to hnutí deliberativní demokracie, kterého bych se tu chtěl připomenout. Deliberativní demokracie, demokratická fóra, rozhodovat o tom, kde bude jaká skládka, všichni dohromady. Celkem úspěšné hnutí. Takže toto je diagnoza doby. A náš úkol je nepodlehnout dojmu, že se něco dá řešit technicky. Tyto problémy jsou toho druhu, že je můžeme řešit jen tím, že položíme otázku smyslu a udržíme tu otázku na scéně. A na závěr bych jen chtěl připomenout, co jsou to protesty, takové základní modely. Řekněme formy a scény protestu, si to tak rozlišíme. Tak nejdřív byla ta velká rudá scéna protestu, a tu všichni známe. Ale v 60. letech přichází nová scéna, která vrcholí v té válce ve Vietnamu. A nazvěme to protest v globální vesnici. No, to slovo globální vesnice není jenom o médiích. Ono je o tom, že tělo druhých lidí je nám teď najednou hrozně blízké. Že tu vzniká nějaká intimita, která patří k vesnici, ale která je současně globální. A že my víme, je nám familiární propocené tričko Clintona, když ráno běhá i jeho hlas a mnoho jiných pak ještě poznatku z jeho života jsme museli vstřebat. A tato intimita jistým způsobem vybuchla v těch 60. letech a jako takový typický příběh je to The Napalm Girl, to je ta fotografie Nika Uta, té dívky, která běží nahá po tom hořícím asfaltu
má roztažené ruce, každý tu fotografii zná. Příběh té dívky zajímavý tím, že ona pak emigrovala do Kanady, kde ona přežila vlastně to všechno. Ale věren svému delikátnímu slovníku, Nixon, když tu fotografii dostal, tak řekl Kissingerovi, jsme v hajzlu. A tím vystihl sílu protestu tohoto typu v globální vesnici, kdy to spálené tělo v globální vesnici, kdy ta intimita, to děláme našim sousedům. To je nový typ protestu, který samozřejmě vedl k deracionalizaci taky, k deracionalizaci společnosti. Nikdo neměl šanci abstraktně argumentovat. Vzpomínáte si Giovanni Sartori Homo videns. Nikdo neměl vlastně možnost abstraktně argumentovat, protože to hořící tělo najednou v té globální vesnici. Druhá taková scéna protestu, to se ustavuje pod tlakem globalizace, menšina, většina v národním státě, menšina, většina, místní, tedy lokální, univerzální, to jsou ty různé úspěchy těch stran, nová energie, že vstupuje se do hry v rámci místní kořalky a kroje, politika má najednou novou energii a to se teď předefinovává lokální, univerzální většina, menšina uvnitř, nová práva dialektů a tak dále. Tím je Evropa zahlcená. To je druhá scéna protestu a francouzské volby, jak uvidíte, budou celé vlastně o tomto. Jestli Marine Le Pen vyhraje na to. Třetí scéna je evidentní. Je to ekologická zelená kritika růstu, meze růstu. Ta je měla své různé fáze, protesty v Seattlu a tak, ale je zcela evidentní, že toto jsou protesty svázané s tím smyslem ještě pořád nějak. A ještě bych řekl nějakou čtvrtou velkou scénu protestu, a to je vztah toho, té kopie a originálu ve smyslu Walter Benjamina, tedy do jaké míry ta masová komunikace je něco, co ničí kultura, vyprazňuje, nebo naopak nám dává šanci jednat. Takže tyto čtyři scény protestu jsou, podle mého soudu, uvnitř té otázky smyslu a musíme hájit jejich funkci ve společnosti, v níž je takový tlak na to, abychom byli konkrétní, což je... Možná tady... Omlouvám se, já nemám hodinky tady. Jenom dovolte mi poslední větu, že k tomu vztahu mezi politikem a jeho voliči mě připadalo velmi typické, jak Sarkozy teď na YouTube, když podával ruku svým voličům, tak si sundal hodinky a dal si je do kapsy. Myslím, že tato nedůvěra k voličům je něco, co charakterizuje, abych tak řekl, ten nový vztah mezi politikou a voliči. A toto je taky jeden z těch nebezpečných úkazů doby, že vlastně politika je takto groteskní. Omlouvám se, že jsem přetáhl. Já jsem... To je v pořádku. Já děkuji profesoru Václavu Bělohradskému. Můžu tady zůstat? Jehož podtéma k většemu liberalismu bude mít název utopie liberalismu. Můžu k tomu Sarkozymu jenom? Mm-hmm. Jenom k tomu Sarkozymu, on nebyl tak jako citlivý sám, ale ono se tam stalo už předtím to, že mu ty hodinky jednou museli fotografové vyretušovávat. Jo, takže to byl následek. Je to globální vesnice. On byl nějaký patek, stále 16 tisíc zemů. Vy jste na Filidě nebo? Ne, tady, já jsem teď byl pro rektor už 10 let. Já jsem tady odsaď z pedagogické fakulty, já jsem založil tady katedru psychologie před 20 let. Je vlastně název. Je moc jí byl závěr. Další společenské formy, které máme u liberalismu nějaké základní představy, jako že každý má právo dělat
cokoliv, pokud neomezuje právo jiného a tak dále. Jenže si vezmeme díla klasiků, nebo dokonce díla současných liberálních teoretiků a zjistíme, že se tam skrývají podivuhodné věci. Podíváme se do Johna Locke, druhé pojednání o vládě, nalistujeme kapitolu o vlastnictví. Co se tam píše? Vlastnictví není samozřejmě. Vlastnictví je třeba z důvodů. Locke dokonce začíná, dalo by se říct, jako komunista. On, nebo jako křesťanský komunista, on píše, Bůh dal zemi do užívání všech. Země nepatří nikomu, to je všech. A pak se zabývá otázkou, jakým způsobem vlastnictví vzniklo a proč existuje právo na vlastnictví. On říká prostě, vlastnické právo lze odvodit de facto jen z práce. Znamená, ten, kdo pracoval, vytvořil nějaké bohatství, a to bohatství je jeho, pak je vše v pořádku. Ale pokud to bohatství získal nějakým jiným způsobem, tak jeho právo na vlastnictví je pochybné. Můžeme vzít tuto Lockovou myšlenku, která Locke patří k zakladatelům liberalismu. Můžeme ji vzít a používat ji dneska. Tak můžeme začít diskutovat o tom, oč se opírá právo na vlastnictví v dnešní době. Další teorie, jo, a dokonce tam objevíme u Johna Locka, on tomu říká pravidlo vlastnictví, přirozené pravidlo přirozeného vlastnictví, které zní následovně. Každý má mít tolik, kolik může osobně užívat. To znamená to, co je navíc. Tak co nemůže osobně užívat, protože to je hodně. Má na kontě 10 miliard dolarů nebo 100, nemůže užívat. Čili to odpovědí té Lockově, tomu Lockovu pravidlu vlastnictví. Na základě liberalismu Lockovského lze třeba zpochybnit radikálně nerovnoměrnou distribuci bohatství. Na jedné straně je prostě to 1%, na druhé straně 99%. Ale pak jsou další autoři současně nebo 20. století, jako je Jirke Habermas, o kterém jsme už slyšeli, nebo i John Rawls. No tak John Rawls má teorii spravedlnosti, ze které vyplývá, že společnost je spravedlivá tehdy, když je co nejméně znevýhodněný, a vytvořil hypotézu původního stavu, která umožňuje vlastně kritizovat neférové nebo radikálně nerovné rozdělení bohatství nebo privilegií ve společnosti. Zkrátka, v liberalismu nalezneme mnoho věcí, které jsou z dnešního pohledu radikálně kritické. Ale jak to vlastně je? Ten liberalismus. Dobře, tak na jedné straně se z liberalismu některé principy uskutečnily, že
není panovník, ale nějakým způsobem teda demokraticky volená vláda a podobně. Instituce parlamentní demokracie. To jsou myšlenky, které se zformulovaly v liberalismu. Dobře, něco se uskuteční. Ale pak je tady právě ta druhá vrstva v liberalismu. A to je právě ta, která se neuskutečnila. Tak to je třeba aplikace toho Rockova pravidla vlastnictví, nebo jako je Habermasová koncepce racionální diskuze rovných podmínek, jako o tom hovořil kolega Bělohradský, nebo uplatnění Rawlsovy teorie spravedlnosti. To nějak zůstává na papíře. Já bych nazval právě tuto druhou vrstvu jako utopický moment liberalismu. Utopii nechápu jak nějakém hanlivém slova smyslu, jo, jenom jako nějaké kouzní. Karl Mannheim, německý sociolog, ukazuje, že... Tady není samostatná sociologie, potřebná k tomu, aby určitý diskurs nebo politická koncepce vůbec začala fungovat. Je to ten princip, který vytváří přitažlivost, který funguje jako určitý motor, který zažhne v lidech identifikaci, že se s tímto politickým směrem začnou identifikovat. Je to ztráta určitý živel, který působí v různých politických koncepcích nebo směrování. Mannheim v tom odkazuje na anarchistického teoretika pozorovnou postavu ze začátku 20. století, který se jmenoval Landauer. A ten měl tezi, že skutečnost, to, co existuje teď, je papírová, ale utopie, to je život. Tedy proto, když existuje možná utopie, tak se objevuje něco vitálního živého, co může prosítit tu papírovou skutečnost, nebo ji dokonce zapálit. Čili je to problém identifikace s určitou politickou koncepcí. Proč nás nějaká koncepce přitahuje a proč se prohlásíme třeba za liberály? No tak, ten pojem utopie slouží jako vysvětlení toho, proč nás něco přitahuje. Jedno z možných vysvětlení. A ta utopická, ten utopický prvek je působivý právě proto, že vytváří mezeru mezi danou realitou nebo mezi tím, jakým způsobem se určitá myšlenka uskuteční, a na druhé straně představou, co všechno lze ještě uskutečnit. Je tady napětí mezi třeba institucemi parlamentní demokracie a myšlenkou, jaké by to bylo, kdyby se uskutečnila Rawlsova teorie spravedlnosti, která nějak souvisí s těmito institucemi. To patří do jednoho velkého hnutí nebo konceptu liberalismu. A právě tyto teorie, nebo takové teorie spravedlnosti, Habermas nebo Locke a další, tak vytvářejí z liberalismu hnutí nebo směr, který
vyvolává představu, že se z něho ještě něco neuskutečnilo. To se teprve může uskutečnit. A tím pádem tento směr si získává přesvědčené přivrženci. Když se zeptáme, kdo o tom nějak uvažuje, tak kdo jsi, čemu se hlásíš, tak odpoví, no tak já se hlásím k liberalismu. A když se ho dáme dál, tak on neřekne jenom proto, že by se mě tak líbil současný stav demokracie, nebo jsem rád, že konečně žijeme v parlamentu. On to říkal, třeba se říkalo v 90. letech u nás. Ale on řekne, no přece jsou tady, že jo, tak skvělé teorie, jako je ta Rawlsova a další. A ty umožní vytvořit mnohem lepší společnost. Takže toto napětí mezi uskutečněním liberalismu a touto utopickou složkou vytváří určitou přitažlivost liberalismu. Teď se vám pokusím vyložit, proč tato složka je utopickou i v tom druhém významu slova utopie. To druhý a nejpoužívanější smysl, který dáváme v slovo utopie, je, že to je něco neuskutečnitelné. Já pokusím se vysvětlit, proč je to utopie. Otázka zní, proč se, řekněme, Lockovo pravidlo vlastnictví nebo Habermasovi, Rawlsovi normativní teorie, proč se neuskutečnili, když jsou dobře vyargumentované, nebo lépe řečeno, ne, proč se aspoň nezačali uskutečňovat v míře, které bychom si povšimli. Je to proto, že se pohybujeme v určitém hegemonickém prostoru. Je tady nějaká teorie, liberalismus. Ale teď jde o to, jakým způsobem ji interpretujeme. To znamená, jak ji převedeme do praxe. To znamená, jak ji pochopíme, jak pochopíme to, co se zjímá uskutečnit a co ne. A ten hegemonický prostor znamená, že to, co se uskuteční, řekněme interpretace, neprovádí ten, kdo je nejracionálnější, nebo kdo zvítězil racionální diskuzi, ale ten, kdo, jednoduše řečeno, má moci uskuteční. A tím pádem se určité prvky z liberalismu uskutečnily, ale jiné se neuskutečnily. A pak je otázka, zdali se teda může uskutečnit. Aspoň princip, zdali se prostě v principu může uskutečnit Rawlsova teorie spravedlnosti. Odpověď zní, že nemůže. Proč nemůže? Protože liberalismus je vybudován jako univerzální teorie. To znamená, její nositelé jsou všichni. Takže každý, ta teorie se vztahuje na každého. Každý má mít svobodu, práva a tak dále. Je univerzální. Vztahuje se na všechny členy společnosti. Takže se vztahuje jak na těch 99%, tak na to 1%. A tudíž by bylo nejprve zapotřebí vytvořit podmínky,
které by nastolily určitou hodnost, která zrušily by to dělení 1% a 99%, respektive by změnily ten hegemonický prostor. A teprve pak by se hypoteticky liberalismus dal uskutečnit úplně i té ekologické soci. Ale to je právě bod, který byl liberalismus. Liberalismus totiž není zpět s nějakým konkrétním hnutím, společenským hnutím, s nějakým konkrétním nositelem. Jako to vidíme třeba u marxismu, tak on vzniká se pětím s dělnickou třídou, že Marxo formuluje v polovině 19. století, takže to je vlastně teorie, která vyjadřuje nějaký postavení proletariátu a tak dále. A liberalismus není zpět žádným společenským hnutím. A tudíž tu si není prvek ve společnosti, který by usiloval o uskutečnění ideologické vrstvy liberalismu, i by usiloval. A zároveň byl koherentní s liberalismem. Ano, je tady hnutí, třeba Okupuj Wall Street nebo další, nebo španělští rozhořčení, kteří v podstatě se dovolávají principu liberalismu, liberální demokracie, například hnutí rozhořčení požadovalo znovu oddělení výkonné moci a těch dalších mocí. Znovu oddělit tyto moci. Ale proč oni nemohou být úspěšní? Protože je to požadavek vznesený v podstatě v rámci liberalismu. Jenže je tady další strana, která se zrovna tak může dovolávat liberalismu, formulovat jiné požadavky, které z liberalismu rovněž vyplývají. Že ten liberalismus umožňuje různé formy interpretace sebe sama. Takže ten největší problém liberalismu vidím v tom, že vlastně nikomu nepatří. A když bych to měl shrnout, ten hlavní argument, proč se nemůže uskutečnit, je, že neobsahuje podmínku svého uskutečnění. Tou podmínku uskutečnění je právě jednoznačná interpretace sebe sama, tudíž spojení s určitým prvkem partikulárním společnosti. Co z toho plyne, že je nejspíš potřeba, budeme mluvit o tom, co dál protestní hnutí, tak je potřeba se samozřejmě liberalismus může fungovat v dané chvíli jako dobrá, řekněme, i antiideologická zbraň použít liberalismus proti liberalismu, tak jak se hlásá politiky a podobně. Ale z dlouhodobého hlediska je potřeba hledat v jiných vodách, než je liberalismus. Děkuji za pozornost.
doktoru Michaelu Hauserovi za jeho příspěvek a bych chtěl přivítat docenta Milana Zdroje. Abych nevydržel, jak mám ten alergický, já jsem, abych nevydržel dýrek. Ještě. Omlouvám se, je to jarní problém. Paralizmus je třeba brát po drobných douškách. Myslím, že alergie to je... To není ideologická alergie. Pan docent Znojde, slyšel tu příspěvky, tak myslím, že můžeme tedy nyní do programu dát diskuzi. Michal Hauser tady formuloval zajímavou otázku. Liberalismus nepatří komu, jelikož neobsahuje podmínku uskutečnění. Myslíte si tedy, že liberalismus nelze uskutečnit? Ano, teoretickou. Pan profesor. Ano, tak. Moje kolegyně, kolegové, já mám ten výborný nápad. Opravdu vás obdivuji, že chcete se protesty, což je politická záležitost a člověk má plnou hlavu docela konkrétních témat, ještě doprovodit teoretickými úvahami, je to obdivující a vaše výtržení mě fascinuje. Já říkám si, že by opravdu už bylo na škodu, aby vás přetěžoval. Takže já jenom se účastním debaty, položím otázky. To, co jsem chtěl říct, je konec konců. Vlastně pokračování v takovém boj lomem ohledu na liberalismus, tak jak to dělal Václav Bělohradský i Michal Hauser. A ty otázky na Václava Bělohradského, já myslím, že strašně důležitý ten jeho motiv, že je třeba udržet, postavit otázku smyslu, protestu, vlastně i nějak v rámci toho liberálního snažení, pojetí, koncepcí společnosti a tu otázku smyslu nastolit. Mám jenom vždycky ten problém s těmito filozofickými reflexemi, že když si vezmeme ten liberální slovník, který máme, tak ten nám vnucuje určité termíny úvahy slova, která vedou jinak. Ta otázka smyslu to nabourává, což Václav Bělohradský, myslím, i chtěl ukázat. Problém je, že ta diskuze někdy nepřijde potom jako slepý z hluchy. Takže jako my filozofové z intelektuály si tady můžeme diskutovat, ale potom, kdybychom přišli třeba na půdu vysoké školy ekonomické, tak by na nás koukali jako na vyorané myši a možná by nás poslali do muzea, nebo... Ne všichni, ne všichni. I tam jsou rozumní lidé. Určitě jsem účastný příště týdne protestu. Já sám děkuji, že ne, ale já sám nemám pravda. Ale já myslím, že to je opravdu důležité. Ale to, co já jsem chtěl, je vstoupit víc jakoby do toho slovníku liberálního. Podívat se, že tam jsou nějaké možnosti kontroverze. K tomu, co pan Michal Hauser, bych měl, myslím, že to je... My spolu občas polemizujeme a tak dále, ale v zásadě si myslím, že ten jeho nápad, který tady předvedl docela, jak se nosím, hledat liberální nějaké utopické složky. Sice pak tak nějak skončí, že to stejně nelze realizovat, takže tak se ptám, proč je tam hledat, když řekne, že to je na nic. Ale je třeba být v tom opatrný, v tom hledání utopických složek liberalismu, protože samozřejmě třeba lokovou pojetí vlastnictví má v sobě v té momenty,
třeba kritické kopie, když hovořili s ním, ona položil otázku o spravedlnosti vlastně, s jakým právem hovořili něco vlastně. A za náhodou bychom to třeba měli trošku dříve přerozdělit, to je nám ta otázka, já uvidím. A i nauka se dá v tom samozřejmě namazovat. Ale byl bych opatrný třeba s tím výkladem, že existuje přirozená mez toho vlastnictví. Neboť podle Locka můžeme svou prací získáme plody přirozeně vlastně, pokud je jsme schopni užít. A když mám třeba 10 miliard na účtu, tak potom vlastně bychom nemohli sebrat, že? Protože užívat může tak jako snídanice na tři roušky, když je náročnější, tak si dá bychtek v obědu, ale asi za těch 10 miliard to nebude, takže bychom nemohli sebrat. To je dobrá úvaha kritická, ale mění se s tím Lockovým argumentem, protože Lock to myslí vlastně tak trošku opačně a inspiraci u něho hledají spíš teorie monetární teorie peněz. Protože on řekne, v přirozeném stavu člověk může vlastnit cokoliv, nejen co je schopen užívat, ale co si prostě přisvojí a přitom nezničí příklad. Protože člověk, Bůh mu to dává, jako přirozené právo si brát věci z přírody, užívat je pro své potřeby, ale tu přírodu musí zhodnocovat. Zhodnocovat nikoli ničit a ve vztahu druhým lidem musí jednat rovně a svobodně. Nesmí někoho přitom uvěřit, připravit o svobodu, života majetek a tak dále. To je taková klíčová otovská myšlenka. Ale teď jak je to teda s tím, že nesmí nic zničit? On samozřejmě si může přírody na trám přidaná a zbaštěvě, protože vyroste a bude prostě dobrý podnikatel, ale nemůže si utrhnout jako 10 000 banánů, ale ne proto, že by je nemohl užívat, ale protože by si nevědom těch 10 a ostatní by schyněli. A on by poškodil přírodu a to Bůh prostě, když tu přírodu z toho tak chce, aby vzkvětal. Člověk se na to má podívat. Tudíž, Lock říká, protože to se přirozená z vlastnictví v situaci, kdy nejsou peníze, ale člověk vymyslel peníze. A peníze je konvence. Ale fascinující konvence, která dává člověku do rukou právě peníze, které se nekazí, zlato, to můžete mít doma v bance, ono se neskazí, nic se neděje. Takže Lockova myšlenka je vlastně, Michal, promiň, jako opačná. Protože člověk díky tomu, že vynalezl peníze a může mít 10 miliard na účtě, pokud jsou kryty zlatou, samozřejmě, tak klidně je to naprosto v pořádku. Protože on přitom nic nezničil, on zmnožuje bohatství se, ale potažmo ostatních lidí společnosti, ale taky Locka šíří moc a slávu Boha na světě, to je protestantský apel, takže je dobré se inspirovat od reálu, ale tady to je teorie přirozený mezi vlastnictví a u teorie peněz se inspiroval monetaristé, což byla jedna klíčová ekonomická teorie v rámci privatizace, a proti keynesiánské tažení, protože monetaristická teorie říká, že ceny jsou určovány množstvím věživa, takže je to základ veškerého chování bank, když chtějí dát inflaci, že tak samozřejmě snižují množství věživa. To je vlastně nějaké vyústění té obrovské teorie. Vypadá to, co má lepší nápad, možná by to mohlo i fungovat v těžké, která s tím souhlasím. Omlouvám se, já mám slovo kolegovi. Dobrý, já už mám tady mikrofon naše, takže tedy ale mě, se nám tady spontánně vidí. Vy jste položil tu otázku, jestli bude tedy ten váš příspěvek. No, jasně. Tak to je spíš otázka do publika, který já... No. Myslím, že Václav Zelazacová Františku je třeba položit smysl protestu radikálně v místě. Tady a ty, ale třeba na městě demonstrovat. Michal mi teď říká, že to bylo dlouhé a využijeme tedy všechny čtyři účastníky, když se nám to sešli v panelu, čiž jsme ani do sebe nepočítali. Takže prosím, Michal, chceš teda reakovat? Ano, to skutečně Rok říká, to je hned kousek dál, co je na postavek, kde že tohle pravidlo platí a zachovával se, do té doby se objeví peníze, ne? To je pravda, ale Lockovi, jakmile přijdou peníze, tak už končí to, co on označí jako přirozený stav, kterého on se pak dovolává jako určité asi
normy. A, ale ta kritika vlastnictví u, nebo takhle, ne kritika vlastnictví, ale otázka, z čeho pochází právo, na čem se zakládá právo vlastnictví, je tam položena. A Locke na ní odpovídá tím, jak jsem říkal, co zakládá na práci. Z toho lze vyvodit, že bohatství, které se nezakládá na práci, tak jdeme s prácí, svou legitimitu, nebo dá se prostě těžko zdůvodnit. Ono existuje, ale teď je otázka jeho zdůvodnění. Já myslím, že z liberalismu lze právě vyvodit, jakože to je otázka a že je potřeba se jako zabývat právem vlastnictví. Děkuji. Já bych jen připomenul, že ten John Rawls, teorie starosti, měl taky svého protihráče, který se jmenoval Robert Nožik. A ta kniha, to Roberta Nožika, která jakoby odpovídala, takže to byla ta dvojice, která ovládla z 80. let v diskuzi, ta se jmenovala Anarchy and Utopia. A ty dvě, Anarchy State and Utopia. A ta idea toho Rawlse byla vlastně, že společnost, která v níž je riziko veřejným statkem, protože my oceňujeme změnu, my oceňujeme riziko v podnikání, tak my nemůžeme dovolit těm, co zkrachovali, nebo nemůžeme připustit, aby ti lidé padli ke dnu a oni mají nějaké právo v té společnosti, protože závoj nevědění, že oni riskovali a my máme jakousi povinnost solidarity k ním. A protože nevíme, jaká bude ta budoucnost, tak si i musíme přát, v nějakém kantovském smyslu, si musíme přát, aby byla taková společnost z nich lidé, kteří riskují. Když to ten Nožik, který vypracoval takzvanou entitlement theory of justice, argument je jinak. Říká, jaká je společnost v níž je co nejvíce anarchie a co nejvíce utopie. Takže minimální stát, aby lidé měli co nejvíc možností realizovat své utopie v životě. Takže co největší anarchie a co největší utopie. A to je ta společnost, podle něho, kde stát je minimální a kde lidé mají entitlement a jednají bez... A nejsou uvězněni v nějakém end state principle, to znamená v nějakém konečném stavu, to je prostě jako je třeba rovnost, což je nějaká mřížka, která se na to společnost dá a uřízne se, co přesahuje. Takže vlastně ta diskuze je v tom liberalismu obsažena. To, jak si ta idea té utopie, že usilujeme o nějakou situaci, v níž utopie je důležitá, to je ten projekt budoucnosti a v anarchii, se to pokoušíme realizovat, ale musíme mít nějaký ten minimální stát. Takže to není něco, co jde proti liberalismu. Liberalismus je spjat s touhletou oscilací mezi těmi, kdo víc dávají přednost té spravedlnosti, která vyplývá z nějakého imperativu. A naopak těmi dávají přednost tomu, aby se uchovalo co nejvíc z té anarchie a z té utopie, která tu společnost vlastně činí zajímavou, díky tomu společnosti zajímavá. Že tolik lidí se pokouší uskutečnit nějakou utopii a v nějakých podmínkách anarchie, aniž by to bylo destruktivní. Aniž by to bylo destruktivní. Že to jenom, no, jako by to bylo znějšku, to trošku vypadalo, že jim to připomíná, že to je utopický moment. A to je obsaženo přímo v textu těch nejliberálnějších liberálů. Jestli to je k tomuhle, tak dám přednost na návaznosti. Já jsem chtěl otevřít otázku práce a smyslu. Na ty reakce. Já bych pokračoval opravdu, co říkám Václav Bělohradský, že ten generální koncept kantovský osoby jako určité důstojnosti lidské, která musí být respektována na vztazí v mým den, je samozřejmě docela důležitou součástí toho liberálního diskurzu. A tady už se otevírá jedna polemika v rámci liberalismu vůči, řekněme, nějaké neoliberální teorie volného trhu, která vychází z toho, že systém smluvních vztahů je vlastně optimální mechanismus, jak alokovat statky nebo distribuovat statky ve společnosti. A když to necháme na dobrovolné výměně těch faktů,
A nebude se jim do toho někdo plést, především stát, a je redistribuci. A když se jim do toho někdo bude plést, tak oni dosáhnou optimální alokace. Nejlepší nejužitečnější alokace výsledků ve společnosti. A to je fascinující argumentace, která vede se na teorii minimálního státu, odmítání veřejných statků a tak dále, problematizace veřejných statků. Výkonnostka musí určité předpoklady v projektu osoby. A když si to představíte i v těch krajních situacích, tak z toho vybráného argumentu ve prospěch volného trhu vyplývá, že když někdo bude mít vlastně téměř nic, a ten druhý úplně všechno, tedy nematenčnější nerovnosti, společnost, jak nám žijí, pořád může existovat optimální situace. Pořád to bude optimální, i když ten nebude mít vůbec nic. A to je jenom prostě proto, že třeba neměl ten ostatní co nabídnout. Neměl žádné schopnosti dál, které by prostě ostatní nějaké statky, které by ostatní lidi chtěli koupit. Je to prostě nějaký atrapa. A ta neoliberální argumentace čistá, tohle to klidně akceptuje. Jenomže už se v nás něco může zbouřit. Řeci to není asi úplně nejlepší situace, kdy někomu řekneme, ty klidně prostě zajdi, že ty peníze mají na světě co dělat. Zřejmě asi v tom liberalismu, nebo ten konce osobnosti důležitý, protože my začneme podobným duchu uvažovat. Řekneme, to přeci není možné, aby člověk byl nucen jenom žebrát a nemohl vůbec rozvinout nějaké talenty, které snad každý člověk má. Přeci, když se rozvine, může uplatnit nějaké schopnosti a ta společnost by měla být taková, aby dala šanci všem, který talenty. Tak asi to není správný systém smluvních vztahů, který umožní, aby jeden musel žebrat a bylo to považováno za optimální stav. Protože budeme žádat, řekněme, kantorsky, každý člověk má nějaké lidství a to má být respektováno. A budeme třeba žádat, aby dotyčný byl přitom moudrý fyzickou, přírodní, tělesnou, chráněn tím, že má nějakou minimální díl třeba. Nebo zdravotnická péče no, je také takový veřejný statek, který řekne, všichni mají právo na nějakou zdravotní péči, proč? Protože když se dostane někdo do nemocí, je to nějaká přírody, který toho člověka zasáhne takovým způsobem, že on vlastně je vydán šanstem přírody. A kdyby byl odkládán sám na sebe, a na své schopnosti, na své peníze, na své výšky, tak by zřejmě neustal. Tak asi, aby byl chráněn všechny, je nějak hodné lidské společnosti a proto by se to mělo zajistit. Konec konců vzdělání je také podobný příklad, kdy je třeba argumentovat nikoliv tak, že to je nějaký soukromý statek, ale je to určitý způsob, jak člověk rozvíjí své talenty a schopnosti, docela důležitý asi způsob, pořád si myslím, že se má, pokud teda ta reforma úplně neprojde. A ten prospívá jemu, ale i Lapovský výdělám tomu skončí to celé společnosti, protože společnost dělaných lidí asi bude něco lepší. Takže ten koncept filozofického osoby je zhruba i v rámci liberalismu a ten kantorský koncept osoby lidské důstojnosti je v tom nějak relevantní. Už není pravda, je celá řada teorií, které tvrdí, že prostí lidé jsou lepší než dělaní. Samozřejmě, přestaň patří. Lidská výstěnost, pokud je nějaká jedna stromě, ale to nevím, jak si to představit. Tak Michal Houfe krátce zareaguje jednou větou a potom nám pan profesor Šek otevře novou otázku. To je doplnění. Neoliberálové říkají, že chudoba pochází z lenosti. Není to jediný svět. No a tak ve třetím světě jsou lidé, kteří umírají hlady. Co říkají na liberálové? Je člověk, že jsou lidé, kteří raději zemřou, než aby začali pracovat. Jenom poznámku k tomu, že společnost vzdělaných je lepší, než to je spousta lidí, kteří jsou přesvědčeni opaku.
je celá tradice romantická, prostý člověk, obština, prostí lidé, když to ti vzdělaní, to jsou ti hříšní. Ostatně nevíme, jak to myslel přesně autor s tou ideou blahoslavení chudí duchem, nebo jejich je království nebeské. Pokud to jeho žáci trošku neskomolili, tak je to určitý hermeneutický problém. Máme vládu docela jako věrnou, že velmi jsou křesťané z tohoto retiska. Ne, já bych chtěl, já teda zkusím oslý můstek, to, co říkal Milan Znoj o tom Kantově, o tom lidství, zárodku lidství, no ono jako in spe, že jo, ono to není, jak upozorňovali autoři, tak někdy kolem poloviny 20. století, který vyšli se v blízkosti školy análů francouzské, a tam byla řada psychologů, třeba Ignác Meyerson, který proslul krátkou esejí, teda, která se stala strašně slavná, to se jmenuje Vstup do lidství, jako jo, včetně tematizace důstojnosti, taky tam je prostě ano in spe, ano, jako, ale vlastně to lidství je třeba si vydobít, jo, to je aktivní. No a jednou, teď ten oslý můstek, jednou z podmínek, která teda zejména v těch letech, kdy publikoval Ignác Meyerson na 40. 50. leta, tak tam byla, je samozřejmě jako lidská práce a i jako včetně velmi pozoruhodných jako analýz lidský práce od marxistů typu Navila, Friedmana, další dneska zcela zapomenutí autoři. A George Friedman. Ano. A teď vlastně a Pierre Naville, který teda jako byl skutečně mimořádný. Ale tam je spíš o to, že já jsem moc, nebo si kladu otázku o tom docela vydělení, který tady profesor Bělohradský řekl jako o té práci a tom smyslu. Jo? Já jsem celou dobu z toho, co znám z těch analýz francouzských, tak i některých italských vlastně psychologů, kteří právě jakoby leta se zabývají tím, že jakoby určitá bezmocnost, určitá bezhlasost těch lidí, kteří jsou ubíjeni v tom, zejména v tom že neoliberálním kapitalismu, jako pramení z toho, že se rozložil vlastně vůbec práce, konce práce jako smyslu života. A já prostě nedokázal jsem úplně pochopit, jestli to bylo stavěno tak, jako že to je odděleno, nedovedu si představit jako pohyb, třeba jakoby protesty uvnitř otázky smyslu, a přitom ta práce je tam, jako byla trošku v tom diskurzu, který tady zazněl, degradována jako na něco takového, jako nekřičte jenom po chlebu, jako jo, jsou jako vážnější věci, nebo směřujte to dál, ale já rozumím těm dělníkům z Taranta, který jako říká, že jako hlad je jistý a rakovina je jenom pravděpodobná, no, to je nádherný. Jako jo. A tam já si myslím, že vůbec ta jako seriózní analýza práce, jako včetně jejich proměn, včetně možná trošku i jakéhosi blouznění úplně nedoloženého, jak vlastně společnost vědění, jako jedno z největších floskulí, že jo, které už snad se brzy zbavíme nějak, tak jakoby, jak proměňuje vlastně tu práci v jakési takové neviditelné virtuální kognitivní pohyby a tak, že jo. A tak jako já mám pocit, jako jak by se dalo odpovědět na tu otázku, jako jak, jestli se dá vydělit, je přeci smysl jakoby růstu třeba i pro dělníka z toho Taranta. Jako je úplně něco jiného než smysl teda intelektuála Bělohradského nebo to jiného, jak to tam... Máme přece ale takovou koncepci, která tady nejsem tak neznám německou klasickou filozofii tak dobře jako Milan, tak se omlouvám předem. Ale máme jakousi koncepci, kdy je to právě osvobození člověka od hladu a od té bezprostřední té nutnosti. Jo, té, v Marxově je jednou pasáž, jak se nemůže nemůže se nám líbit kamínek, když máme hlad a nevnímáme krásu toho světa, tak různě. Je to jakási tedy představa, že nedostatek nám zabraňuje v tom, abychom byli rozumní. Že ten rozum potřebuje taky to osvobození od té nutnosti, pouhé nutnosti a tak dále. A ten Inglehart, kterého jsem tady popisoval, namaloval takový dvě osy a říká, ano, ta společnost se postupně už realisticky pohybuje k hojnosti. A v té společnosti hojnosti problémem není vyrobit, problémem je prodat. Problémem není nedostatek, ale dostatek. Co s ním? Jak změnit tu společnost?
v tom smyslu. A podobně autorita není už tradiční, posvátná, je to autorita, kterou si volíme, to znamená, jak si ji volím. A on to popisoval tak, empiricky, konečně jsme se ocitli tady v tom horním čtverci, kde ta autorita už je to a je tam dostatek. A tady, a to je právě liberalismus, a tím se liberalismus líší od všech ostatních v jistém slova smyslu teorií politických, že on nastoluje podmínky. Liberalismus se nesnaží říct pravdu, v čem je pravda, ale z jakých podmínek můžeme něco pravdou nazvat a druhý lidé je takový uznají. Například jedna z těch podmínek je osvobodit se od té říše nutnosti biologické a jiné. A toto byl ta koncept. Takže otázka smyslu, tím já nemyslím nějak smysl, myslím ten typ života, ke kterému jsme emancipováni v okamžiku, když jsme ve společnosti dostatku a legal racionální autority, což pak můžete vlastně tu Habermasovu teorii interpretovat jako výklad toho čtverce. Jaké jsou podmínky v tom posledním čtverci? Nemáme strach, no protože autorita je legal racionální. Nemáme strach jeden z druhého, zkušenost druhých má velký smysl, protože jsme se kultura, ve škole nás naučili rozumět literárnímu jazyku, chápat. Současně jsme upřímní, protože nemusíme nic skrývat a maskovat. A v této společnosti postupně, ještě větší podmínky a hlubší, v takové společnosti stojí za to žít, protože se tam dá objevit pravda například a ta pravda pak se integruje do té společnosti tak, že se ta společnost mění. Takže to, co charakterizuje liberalismus, je otázka smyslu, ale ne, že by se řeklo jakého, ale za jakých podmínek můžeme nazvat chování toho člověka smysl. Je to hledání smyslu. Připomínám jen tak mimochodem, že na smrtelné posteli Jan Patočka odkázal jaksi filozofům otázku smyslu. Rozdíl mezi smyslem a cílem. Tak v tomto duchu je to otázka smyslu. A práce patří sem někam. Práce je určitě dimenze, v níž něco objevujeme. A v níž se nějak potvrzujeme, nebo sebe potvrzujeme a obohacuje to náš život. Pokud je to tedy práce v tom posledním čtverci. No, právě, smyslu. Právě, není to pod tlakem hladu, není to pod tlakem nedostatku. Ale toto je, jak by řekl Michal, utopické. Že? Je to vždycky nějaké, i v těchto popisech společnosti postindustriální, které byly tak vlivné, je cosi utopického. Ale je to opravdu liberální, ve smyslu, že nastolit podmínky smyslu, ne říct, co je smysl. Ne, já jenom myslím, že se to pohybuje, že ten pohled nemůže být asi statický, já teda nevím, co potom ještě ten Engelhardt o tom říkal, nebo jak to napsal dál, ale prostě, když jsem si četl k těm polemikám o tom vysokém školství, že třeba ty americké některé věci, jak se tam vyvíjí, že mě zaujala ta kategorie komunitariátu a jeho prekarizace, a tak potom, když člověk ty čísla má-li jen trošku věřit, jako aspoň trochu, tak je to teda docela drsný, protože jako máme společnost vědění ve střední třídě, já nevím, jaký procenta, ono se ukazuje, že jako ty pohyby zpátky jsou velice významný, no. A když vlastně nejfrekventovanější kategorie v amerických univerzitách jsou takzvaný permatemporaries, to znamená ty permanentně krátký úvazek, taky prý semestr nebo dva je poměrně frekventovaný pracovní úvazek, tak prostě ty lidi jako mají o problém, jak vlastně chybí ty podmínky pro to, aby opustili vlastně tu pozici té nutnosti a aby se věnovali tomu. Ten prostor se uzavřel, to byl smysl. Ten prostor se uzavřel, který v těch letech 60. jsme doufali, že narůstá a už se nikdy nevrátí. Teď je tady setback. Jeden můj kamarád se zabývá otázkou, jak je rozdíl mezi člověkem a zvířetem. Já jsem byl do toho časopisu, pracovala to jedna francouzská autorka a tlusté knize. Ta uvádí řadu různých diferencí, jako je například intenzita, stupeň užívání symbolického řádu a podobně. Já jsem se ho ptal, ty a uvádí tam také práci, že ten rozdíl je v práci, že zvířata prostě pracují. A on říkal, no to neuvádí. A ptal jsem se, někdo se tím zabývá. A on říkal, no o nikom nevím. Když se zeptal, jo, takže vlastně z toho dnešního diskurzu
jak ve filozofii, tak řekl bych jako i další obory práce, ten pojem práce nevypadl. Ale on vypadl dokonce i u autorů označovaných jako radikálně kritičtí nebo radikálně demokratičtí, jako je Jacques Rancière nebo Alain Badiou, dokonce i Slavojčík. Já tam o práci se prostě nepíše. Čili Václav Bělohradský správně říká, že ten pojem práce je nejdřív potřeba v jiné přednášce, potřeba vrátit do hry vůbec. No. Já jsem pochopil, že ho Zary dostává, tak jsem proto se pozval. Já bych vlastně řekl, že je to nějak příliš liberálně pozitivně optimistický na mě, protože jsem vlastně liberál, ty závěry k ním už dospíváme. A souhlasím s tím, nebo myslím si, že Václav Bělohradský konec konců dobře vstoupil do onoho toku myšlenek a dědictví německé klasiky a hrdosti, přiznám se. Protože tam skutečně se jedná o to, že práce není pochopena jenom jako nějaká ekonomická záležitost, tam má nějaký filozofický rozměr. A to je to, že to je nějaké bildung člověka, jeho vzdělávání, rozvoj. A ta základní pointa je, že se vlastně ta práce umožňuje člověku, aby se stal svobodným a rodovou bytostí pak u Marxe je to společenskou bytostí. Takže když takhle postupuje a teď, když přikonuje Engelharta, tak mě napadlo, že vlastně pokračuje v úvaze, kterou končí u Fukuyamy, který vlastně mluvil o liberálním konci dějin. My jsme v tom posledním čtvrtci tam nahoře. A to je Fukuyamovská teze, kterou ho převzal od Koževa a Košev to měl zhrdla. Takže to je skutečně místní věc, který k tomu se následná věc tady přihlásil, ale já bych řekl, že je v tom jeden problém. Je v tom jeden problém, jako je to problém o tom, se dějím liberální podání. Že zřejmě se to znamená... Tomu lidé nás nějaký nějaký tvrdím, že nás to že tak pochopilo. Protože když si uvědomíme třeba i ty problémy a úzkosti současné společnosti, jak to myslí. Nejde o to, že se dostáváme do smateriální světa hodnot a tak nějak se nám najednou vytratila práce, stáváme se loutkem, možná mechanizmy a tak dále. Ten problém je jenom v tom, že ty úzkosti, které prožíváme, jsou jiné. Proto jsou třeba to úzkosti, a nejsou ekonomické jenom z nezaměstnanosti, když zkrátka práce už jedný potřeba. Jsou to jenom úzkosti terorizmu. Jsou to úzkosti jako najednou jiné. Konec konců známe to od nás, kladno, že spíš do Norského. Víte si, samozřejmě mluvíme tady o protestech, učivátní reformám, které jdou společnosti, a když se na nich podívíte, je to silný, ale na mě jdou ještě jiné protesty. Někde se to zvláštním způsobem překrývá. A jakmile se stane jiné nějaká nebo nějaké krádež, nebo nějaký násilný čin, nebo někoho zbijou, a jsou to Romové, tak to vyvolává zvláštní vlnu reakcí ve společnosti. Kteří najednou říkají, ne, musíme se postavit ke kriminálu. Tady najednou se vládí úplně jiné moce. A tyto úzkosti lidí jsou to úzkosti, úzkosti kapitalistické lidi naši, jsou myslím rozvážní a liberalismus tam těžko obstává. Takže taková hezká vize, jako jak jsme v tom posledním peci, kde je hlavně teda Česko a severský země, je protestantský. Tak je asi jenom útěšnou, je to útěšná utopie, nevím. Já se mluvám, já budu se to tady říct, ne, ale nic, já jsem se zhoršil, bych jenom kašlal, ale já bych chtěl jenom zdůraznit, já se nedomnívám, že jsme v tom čtvrci, já jsem jenom říkal, že takto se interpretovaly vlivně dějiny industriální společnosti za posledních 50 let a že jsme všichni tím ovlivněni. To byla nejvlivnější teorie, kterou známe, postindustriální společnost. A to nejenom konkrétně, například teorie konvergence mezi systémy byla celá založena na postindustriální společnosti. Daniel Bell,
už v tom prvním vydání cituje Radovana Richtu, tuším 8. kapitole, jako důkaz, že má pravdu, že i v té komunistické společnosti. Takže to, co já považuji za obsah této doby, je ten setback, to, jak nás to žene zpátky, jak z toho čtverce to, jsme vyhnáni. Tím pádem protesty začínají být znova protesty rudé scény, to znamená nedostatku a ne inspirovány smyslem, jako byl například období zelené kritiky systému. Ty zelené strany se rychle rozpadají, jo, a zase nastupuje zpátky ta logika nedostatku. V této době si myslím já, že my intelektuálové, ať už teda to bereme generačně nebo ne, tedy generace moje, náš úkol je, tak jak já ho vidím, je udržet ve hře protesty inspirované smyslem, jako je například zelená kritika, jako je idea scény globální vesnice a zákony globální vesnice a vztahy univerzalismus, partikularismus, imperium, potestás a menšina, většina. No, udržet tuto, nedovolit, aby ty protesty znovu byly za zvýšení mest, jo? A za, co já vím ještě, toto, samozřejmě, ale tyto problémy se nedají vyřešit jinak, než udržíme ve hře otázku smyslu, smyslu růstu, smyslu mezí růstu a tak dále. Tak děkuji a loučím se, já bych už tady jenom kašlal. Děkuji panu profesorovi Václav Bělohradskému, že se na nás udělal čas. Nyní necháme pana profesora, který tuto otázku rozehrál. Ale no tak nejenom tohle, no. Jo. Nevím, no já prostě nevím, jestli náhodou, tak jak tady říkal kolega Hauser, jak ten liberalismus není spjat s žádným sociálním hnutím, to asi ne, ale já jsem to vždycky měl ve svém školometském na učení se liberalismu, jsem filozof spojený teda s buržoazí, s francouzskou revolucí, tak jako emancipací, že jako buržoazí a střední třídy, že já mám pocit, že trošičku někdy i my tady, to, co jsem tady slyšel zatím, že se hodně, jako je projekce, prostě nějaký vize lidí, kteří patří do té střední třídy, toho, jak jako je to optimální uspořádání té společnosti a prostě když slyším třeba i o tom smyslu teďka ty debaty znovu, tak já mám pocit, že prostě nerozlišujeme dostatečně, že ono se to týká prostě jenom určitý části těch lidí a jiná část jakoby opravdu jako musí křičet o ty platy, nebo o to, jako, protože existují meze, kdy jako to je základní podmínka pro to, aby byla vůbec otevřená a položena otázka smyslu jiného, než je přežít. No. A potom s tím hegemonem, no, ono to tak, jako ten Marx to psal, že ono to je vždycky jenom jakoby v určitým okamžiku hájení toho partikulárního zájmu se stává hájením zájmu univerzálních, že jo? Čili jako ty společnosti, a když v té době to jako do sebe zaklapne, no tak pak může být, jak říkal profesor Válecký, rudá revoluce, jo? Tam já si myslím, že můžeme klidně i se dožít okamžiku, nevím jestli, když budeme hájit zájmy teda slušný, já nevím, reformy vysokého školství nebo odmítnutí neoliberální reformy, jestli zrovna tohle se podaří na to naroubovat nějak univerzální jaksi zájmy těch dalších, ale dovedu si představit takovou situaci a možná, že není úplně daleko. No. Takže já jenom tady spíš bych chtěl zeptat, jak to bylo vlastně míněno s tím ztraceným nositelem a bloudícím tím liberalismem. Ano, nositel existoval, buržoazie, ano. Ale v té samotné teorii to není napsané. Aha, jo, tak. Ale ten problém je, kdo je tím nositelem dneska, pokud řekněme, historicky to byla všichni ti jsou nositelem, co buď tam jsou, nebo tam chtějí být, nebo si myslí, že tam jsou a žijou třeba v té iluzi. Jako, jo. Čím je ten problém dnešní liberální demokracie? Dnešní. Jo, tak jsou tady instituce liberálně demokratické, parlament, soudy a tak dále. K čemu dochází? K tomu, že najednou přestávají fungovat. Proč přestávají fungovat? Protože jsou čím dál tím víc pod vlivem určitých partikulárních zájmů. Se tomu někdy prostě spojuje se různými mafiemi, zájmovými skupinami a tak dále. No ale čím je ten problém? Problém je to, že tady vlastně chybí společenství, ta síla, která bude požadovat, aby
tyto liberální instituce opět začaly fungovat. Jo, oni, mluví se o tom, že novina píší, že by měli fungovat, ale kde je ta společenská síla? Jo, právě v tom samotném liberalismu není pojistka tomu, aby toho, že jednoho dne právě tyto instituce přestanou fungovat, protože ztratí určitou distanci od všech zájmových skupin, od vlivů, mafií, kterou si musí udržet, aby fungovaly. Čili jde o to, aby opět získali tuto distanci. Ale kdo reálně, teda reálná síla politická, společenská, může tuto distanci obnovit? Tak děkuji. Myslím, že je na čase tuto diskusi odložit k vám posluchačům, nebo si to zaslouží, když jste vydrželi až do konce. Nicméně bych vás chtěl poprosit, pokud budete mít komentář, tak se snažte být stručný a pokud budete mít dotaz, tak ho prosím formulujte stručně a především jasně. Velice jako stručně se pokusím, kde je podle vás jako na pomezí těch autorů, že se ptá ta hranice liberalismu a neoliberalismu, kdo už jako je neoliberál a proč? A kdo je ještě liberál a proč? Protože si myslím, že se to jako nějak moc nerozlišuje nebo co. A že ani dnešní neoliberálové jako nepřiznávají, že jsou neoliberálové, ale kryjou se za liberalismus. Takže otázka jako na všechny, kdo to se to celou nějak udělá. Já jsem možná ještě, podle mě je to výborně měřený a já bych to možná ještě rozšířil vůbec na vztah mezi liberalismem a neoliberalismem. Jak, kde se to podle vás slyší? No, na to není jednoduchá odpověď. Problém je, že můžeme se na liberalismu dělat jako třeba filozofii, ale tady to diskuzi spíše se jedná o to, že to je ideologie. A tam je třeba obzvlášť si povšimnout toho, že prostě ideologie se promění. Liberalismus má velkou tradici, je to máme ho vlastně potuží, ta otázka, když zná, kdo patří liberalismus, tak myslím, že Michal správně říkal, že nepatří nikomu, protože ona ten vztah je vlastně obrácen. Tak je takový, že liberalismus máme, to jsou určitý slova, termíny, pojmy, které máme hodně hluboko pod kůží. Víc my si myslíme a oni vyjadřují základní jakoby, představy o osobě, společnosti, vztazích lidem, které vyjadřují vůbec nějaký předpoklad nebo základy moderní evropské civilizace. A tento liberalismus moderní doby jde s touto západní evropskou společností do současnosti a samozřejmě se hluboce proměnilo. Takže je možné mluvit o klasickém liberalismu 19. století, a to není žádný neoliberalismus. Neoliberalismus se užívá jako termín nejčastěji v souvislosti s nástupem nové pravice, nebo neokonzervatismu v 70. letech, kdy došlo k fascinující symbioze, protože klasický liberalismus popravdě řečeno skončil v 19. století. Potom byla určitá krize, kdy se to evropské myšlení vydalo na úplně jiné cesty, byl se socialismus a tak dále. A liberalismus se nějak transformoval, nějaký sociální liberalismus. No, protože ta manchesterská ideologie minimálního trhu, teda minimálního státu a volného trhu v tom 19. století ještě vázána na poměrně elitistickou demokracii parlamentu, no, omezení volební právo, tak to mohlo fungovat a skončilo to s tím 19. století, je to klasický liberalismus, pak nastupuje masová demokracie a tam už se do hry dostává určitá obava liberálů z masy, z davu, jo. A tudíž on se nějak transformuje. Transformuje se třeba sociální liberalismus, což je jedna z možností, ale pak víceméně jdeme tomu upadá.
A zajímavým způsobem se vrátit nástupem neokonzervatismu, kdy došlo k tomu, že konzervatismus, který vždycky stál nějak na obnově tradice, bránil se pokrokářství, bránil se osvícenství, bránil se racionalismu, moderní novověkem, tak najednou po 60. letech, které vyřela nějaká nová levice a byl po druhé světové válce program sociální stát, což vyjde tomu mohlo být nějaký sociální liberalismus, taky nejen sociální liberalismus nebo křesťanská liberalismus, ale ten sociální liberalismus. Takže když byl vybudován nějak sociální stát a ukazovalo se, že má že vede v nadměrné redistribuci, tak se znovu dostali ke slovu jako ty klasičtí ekonomičtí liberálové, jako byl Hájek, von Mises a Prokopa Skladra, který bojovali proti socialismu už ve 20. letech, ale nikdo je nebral moc vážně, byla to omezená škola. A teprve v těch 60. letech, nebo pak 70. 80. letech, byla ta ekonomická, čistě klasicko-liberální kritika socialismu se dostává ke slovu a spojuje se s konzervativem. Což je fascinující představa, ale my jsem mohl tento liberalismus nově nastolený spojit s konzervatismem proto, že konzervatismus si mohl se vlastně postavit polemicky proti socialismu a sociálním státu. A na Tyšlové nebo na Reaganovi je to krásně vidět, protože najednou proti tomu, co vzniklo v té moderní byrokratické Americe, redistributu, to známe, že to je u nás taky, že ten byrokratický stát, když se stávají klienty, vlastně podvazována podnikatelská svoboda, jo, je to jenom nějaký krotek mechanismus a tak dále. Takže tato kritika najednou mohla zaznít z konzervativních pozic, že se musíme někam vrátit, že jsme sešli na cestu, musíme se vrátit. Kam vrátit? Původní počátky Ameriky. Původní počátky Ameriky jsou vlastně ti osídlenci, kteří na těch vozech jeli na ten závod a pracovávali, zušlechtovali. Byl to farmáři, byla to nová energie, nová síla, to byla budoucnost Ameriky. Takže ten konzervatismus se může vracet v Americe k těm klasickým počátkům Ameriky a bojovat tak proti federalismu a byrokracii toho soudu, že se tam nechává. A spolu se při tom zvedali. Ale přijímám politické ekonomické dokumenty. A v Británii to taky může být, protože existuje nějaká projekta za českého zvedalismu. Takže se všichni někde konzervatismu spojit s nějakou americkou, ta britskou tradicí liberální. Problém na konzervatismu nebo na pravice v 90. letech je, že se vlastně, jaká je naše liberální individualistická tradice v 19. století? Žádná. No, takže to je vlastně export. To má ten neoliberalismus export, ale je to čistě nakonec ekonomická teorie, která je už jako vypreparovaná z toho klasického liberalismu a eliminovala všechny takové jiné momenty filozofické, třeba tu kantovskou teorii hodnoty. Je to vlastně nakonec čistě ekonomická teorie racionálního, čistě individualistická teorie racionálního vodu, která jak si ten hlubší filozofický obsah získává z konzervativních představ. Je to nějaká tradice. Problém je, že u nás prostě tradici volného trhu nic nenajdeme. Že náš liberalismus má svou tradici. A to je hlavíček, nebo palc, to je jako měšťanské liberalismus. A ten se nehodí do toho, to je to měšťanské liberalismus. Takže u nás je to prostě zvláštní. A to ten liberalismus je nějak nebezpečnější, protože on je No, já jenom jednu větu, já nevím, jako tam ten u nás, nevím, jestli to je oprávněný, protože ono po těch 80. letech, teda tý, že to organismu, to je tak jako globalizovaný a otevřený, že vlastně asi bych ani možná nehledal ty kořeny národní, ne? Amerika nebo je. Tak. Existuje jednoduchá otázka, která poznat, kde je liberál, kdo neoliberál. Řekni mi, co si myslíš o trhu, já ti řeknu, kdo jsi. Pokud odpoví trh, nestačí, jsou tady nutné ještě instituce, trh sám,
vede k nerovnosti, vede třeba k omezení svobody. Je to libera. Prce nestačí, je tady potřeba vytvořit nějaké instituce, případně. Nebo socialista. Stát. Nebo socialista. A pak ten neoliberál řekne, trh je záruka svobody a omezení trhu je vlastně omezení svobody. A že tady je, mluvil pan Bělohradský, Rawls a proti němu vlastně stojí ten mnozí. To je přesně rozdíl mezi liberálem, Rawlsem a neoliberálem. Tak další dotaz. Můžu tady se připojit? Tady se řešilo nějaká otázka smyslu, že je důležitý trvat na smyslu. A ty protestní hnutí, které probíhaly různě ve světě, ať už to bylo Occupy Wall Street nebo v tom Španělsku, tak ty se tím hledáním smyslu dost výrazně zabývaly, aspoň jsem měl ten pocit. Jenže jim to bylo předplatné, protože nebyli vůbec slyšeni, vlastně nebyli vzali v potaz. A tady byla řečena jedna věc, která mi přišla velmi přesná. To znamená, že legitimita jednotlivce je výrazně omezená, pokud je zadlužen. A já mám ten pocit, že ty politici nemůžou slyšet na ty argumenty, které se týkají smyslu právě proto, že ten stát je taky zadlužen. Takže de facto, dokud se budeme pohybovat v prostředí, který prostě ten dluh uznává, tak ty naše diskuse jsou sice strašně zajímavé, ale bude mít velký problém vlastně cokoliv, jak si tam vyargumentovat, protože oni prostě teďka slyšet nemůžou, protože se necítí kompetentní cokoliv slyšet, jako argument, jako smysl. Právě začít delegitimizovat retoriku zadlužení. Přesně tak, přesně tak. A o to se snaží mnoho lidí, jsou pár teoretici i u nás, kteří se o to snaží, nebo ukazují, že ta retorika vlastně se neopírá ani o ekonomická fakta, nebo jenom částečně, že to je všechno jinak. Takže teď jsme ve fázi rozpouštění, řekněme, téhle retoriky. Ne, otázka je, proč nezískávají rychleji legitimitu analýzy, které postupují v tom smyslu, jak říká kolega Hauser. Tak jestliže francouzští zdrcení ekonomové publikují zhruba každých 6 měsíců, pravda tenké, ale knížky, které ukazují jako řecká lež, islandská vzpoura a tak dále, tak jako tohle zůstává v podstatě, pokud je o ten mainstream, jako toho, co, kdo o tom ví, kdo z vás o tom ví nebo slyšel, že dělají každých půl roku analýzu něčeho. Jako jo, zdravotní loupež, jo, nebo prostě tyhle ty věci. A to jsou lidi, kteří, tam jsou grafy, tam jsou tabulky, čísla, já to říkám, protože sám mám tak jako některý, ty nejelementárnější, jako přečtu, jo, tím, kterým složitější mi dají práci, třeba když do toho kouknu, ale prostě to existuje. Ale teď je otázka, jak to, že tenhle diskurs teda je považovaný pořád za takový nějaký extremisticko-radikalistický a divný a jako takový ty úplně nejpřiblbější, jako řečtí důchodci a babičky na tom jako zrujnovali rozpočty a prostě a to tohle lidi poslouchají v televizi. A nastoupí tam Ševčík a další ty celebranti těch moderních mší a prostě začnou vykládat, že jako samozřejmě, že nějaký dluh je, ale jako přeci podstatná otázka, jaká je jeho povaha, kde se vzala a teda, ale vykročit radikálně z tohohle diskurzu je zřejmě jako fakt netriviální. Protože ne, že by nebyly materiály k tomu, jako, jak by se možná dalo vykročit. No, možná, nejsem ekonom, tak, jako, ale zdá se mi to docela zajímavý, že jako, je tolik těch jako, i možných alternativních řečí. A přesto to nejde. No. Zatím. Nebo já nevím, no, máte pocit, že to je jinak? No. Tak média tak jsou budovaná, fungují podle jiných principů, než jsou principy liberální, které říkají, že kdyby všechny strany kompetentní, jo, tak mají stejnou váhu v diskuzi, nebo mají stejný přístup do racionální diskuze. A média by to měla zajišťovat, často to mají ve stanovách, ale nedělají to. A nejhorší na tom je, že oni to nedělají a nic se neděje. A to je právě to selhávání těch základních institucí liberální demokracie,
že nastává prostě porušení nějakých pravidel a nic se neděje. No, protože to je... Tak dáme další otázku. No, já zítra jedu teda. Pryč. A tak ono to vypadá, že... Dámy a pánové, pokud tedy už není dalších otázek, tak vám poděkuji za pozornost především, ale poděkuji našim hostům, kteří si na nás udělali čas. A připomenu, že tento přednáškový blok a diskuse konaly v rámci týdne protestu, který nám dále pokračuje. Program naleznete v novinách Neklid, které jsou zde ve vestibulu k dispozici. A tento týden samozřejmě vyvrcholí očekávanou demonstrací 21. dubna, tedy v sobotu ve 13 hodin na Václavském náměstí. Takže vám děkuji za pozornost. Naschledanou.